Tak, dámy a pánové, já vás vítám na Entropic Fall Guys turnaji. Na začátek, protože Entropic je nejlepší tým v Čechách, tak vám giftne do chatu 10 membrů. Prosím, napište do chatu Entropic, pokud chcete membership. A dejte tomu chvíli, on to přijde za chvíli, jo? On to přijde. Že to přijde, Ališko, že jo? Já nemám přístup na YouTube. Já mám vlám do sampy. To má smysl. Já to nějak vymyslíme. Příště. Příště. V pořádku, okay. Ano. To se přihlašte v Twitch chatu. Tak, takže prosím tě, teda teďko jenom mi řekni, s kým jsem já v týmu? Se mnou, s Adelkou a s Vejcem. Proč s Vejcem? Tak si rád s Vejcem. Ahoj, ahoj. Já prosím tě. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Tak dej tam rovnou kustomku a jedem. Já vám představím, přátelé, ta hlubší žena, tak to je Eliška. Ahoj, Eliško. Ahoj. Eliška je moje moderátorka a zároveň manažerka pro tým Entropic a pro nás. Tak, pak je tady Adéla. Ahoj, ahoj. Adéla je moje druhá moderátorka, nejnovější, má ráda koně. A to je všechno, co vím. Co děláš ještě, no? No, studuju už, jo, vysokou školu. Jo, výborně. Děkuji. A pak je tady Vajco. Ahoj, Vajco. Vajco tu není. Vajco má problém s mikrofonem. Vajco ti tady dělal tu ozvěnu. Můžete tady z vás sklipnout, děkuji. No. Co se děje? Co? Nic, prostě no. Vajco tady není, jakože to je XD, moment, chápeš? Takže to je vtipný, chápeš? No, tady. Ha. No, je to hrozně vtipný. Jaký jsou pravidla teda, prosím tě? My hrajeme kustomku, prostě, nebo hele, hrajeme normálně jakoby run? Neřeš, hrajeme kustomku, máš PM-ku kód, neukáž si ho džunice a jedem, jo? Jo, takže se hraje na finále a na umístění klasicky. Jo, potřebujeme se umístit co nejlíp. Máme body za to, že se přidáme do kustomky, body za to, že postoupíme z kola a body za to, že se postoupíme do finálního kola a body za to, že vyhrajeme. Yes. Ok, Petře, nesmíš to patrolit. No, já jsem jakoby fakt hrozně moc teďko hrál novou sezonu, no. Jsem třeba hrál jako dvě hry v ní, takže... Bude to asi hodně zajímavý, kod join. Kod je ve stav. Jsem in. 35 lidí tu vidím. In. Jeden. Dobrý. Let's go. Akorát, ty brďo, úplně super. Takže... Hele, jo. Strategie zní takhle. Prostě chill a úplně v klídku. Prostě co nejdál postoupit. No, tak to není taktika, že jo? To děláme normálně prostě. No, samozřejmě, jo. A prostě ty máš body za každý postup v kole, chápeš? Takže fakt jako vyloženě hlavně postoupit. Já jsem se bála, že budem třeba v mínusu. Jo. Ale asi ne. Snad to nějak zvládnem. To je třeba úplně nejhorší mapa zrovna, no. To je výborný. Já tohle neznám. Co to je? Co to je? Toto je prostě akorát veliký slide, akorát když jsi na tom slimu, tak je dobrý být na hrudníku, jakoby na prsou, protože prostě slajduješ a nezasakáváš se. Jo, ty musíš skočit. No akorát, že on to není tak jednoduchý, on to prostě jakoby jeden skok a pak ještě dive, jo, ale to nějak vymyslíme. Tak. Prostě uděláš vy? Jasný, no. Já mám špatný skin. Mám špatnou kočku na sobě. No. Jedu! Čeče, čeká tam vlastně jak... možná tohoto mapu, když člověk nehrál, ty vole, jestli to je možný. Ty brďo, tohle to je jak Mario Kart, to je prča. Claude, klouzej se, já se snažím, čet chill. Petře, ale klouzej rychleji. No. Klouže! Ty vole. Tady je díra? Proč? GG. Tady jsou speed boosty, let's go! Aha, tak to snad nějak nedošel, ty jo. Ježiš, to je halus. A proč k tomu nehraje nějaká dobrá hudba, hej? Budu in? Asi? No, tak doufám, že aspoň jdu z vás, protože já jsem... Taky. Já jsem off. Yes, let's go! Já jsem out. GG, Petr trolí. Ach jo. Tak Petr nám předvede kvalitní tak, komentář. Jako to tak, když postupuje 25 lidí z 35, tak to je teda fakt halus, jo. To je těžký jako prase, že? Proč to není plná ta lobby? Těžký. Ale prdlež, jeden tým tam nedošel, takže...
Takže 4 lidi tam nejsou a minus jakoby jeden, minus jakoby sloty, který jsou zabraný adminama, že jo? No. Jo, jasně, takže to je plus jedna. Admini jsou s náma v lobby. Jo, chápu. Rozumím. No, tak nějak zvládnem. Tak jo, Adel, jdem na věc. OK, musíme Petra potahat. Přesně tak. Klasicky čekého gameplay. No já teďko vůbec nejsem si kvěl tady najednou teďko jako třeba streamovat hry, jo, jako na YouTube, to je jaký vůbec prdel. Já to hnedka odkomentuju, že to jenom co tady udělám jednu věc. Já vám vypnu slow chat na chvíli. Tak. Jo, to actually je v pohodě. Že jo. Pomalý no, režim. Určitě. Aha, nejde, ty jo. Jo, tak já musím dát vteřinu? Jako tady jsou hodně najetý, jako jo, tady je Mickey SSS prostě, okay. to je profík. Ale co mi je po profících, hej. Takže dáme a panové, zase tam na intergalaktickém showdownu ve Fall Guys. Dneska se hraje o 10 000 něčeho a jdeme se podívat na to, jak se bude tady hráčům dařit. Fall Guys jsou zajímavý v tom, že my to máme takový ty klasický, velice kvalitní hráče, který asi znáte, jako je třeba Mickey SSS, Ondes a tak dále, který jsou v druhý lobby. A jsou to lidi, kteří naštěstí v této lobby nejsou, tak bychom neměli vůbec šanci. Nás tady reprezentují lidi jako je třeba Miles, Niko. GG, jsem tam. Gamerské teplice. Nice. Já tahám prostě, co vám je? Tahej. Dělejte něco, co vám je? Já se snažím. Počkej. Ne, já to nestíhnu do prdele. Ahoj Lukáši. Já jsem spadla. Já jsem to potrolila. GG. Musíš to vyhrát, Adel. Já jsem jako, já to musím potáhat, hej. Jak se mohlo připojit? No, pozdě. Jakoby, jestli byla nějaká ještě pak lobby, to už nevím. budeme ti čírovat, jo? Vy jste jako všichni out a hrajou jenom já? Ne, ještě tam je Vajco určitě, že jo? Haló? Je tam? Podívám se. Určitě tam je. No a tohle je jedna ze season 1 map, to je taková zábavná. Kdo tady v chatu hrál někdy Fall Guys? Kdo spíš toho nehrál? Zapni mi anketu, Eliško. Můžu já zapnout anketu vůbec? Musíš, no. Jde to. Přepnout razítka, není nic takovýho, jo. Jak to jde? To přesvědčíš mi po, asi těžko. Tak tohle je taková vůbec jako zajímavá mapa, která je primárně o tom, že vy se snažíte spíš držet, než někoho schazovat, protože se postupně zrychluje to pole, který je dole. To, který je nahoře, tak zůstává konzistentně rychlý a kvůli tomu je čím dál tím těžší vydržet na tom prostoru a nespadnout. Tato mapa je zároveň časově neomezená, dokud nespadne 7 lidí. Tak já to vidím Adalu, to je někde, já jen můžu najít. Oni na mě šahaj, řekněte mi, na mě nešahaj, WTF? No tak, to se jako stává, no. Miles, Hervix, Vojta, tady, ano, to je ta růžová věc. To je Axolotl. Axolotl, jo, to je taková ta divná věc z Minecraftu, už vím. Říká, že to je třeba vůbec živý zvíře, přímě. Tak jo. A smurfím chat. Zatím teda všichni žijou, naprosto podle očekávání. Protože už tu hru asi třeba někdy jako hráli a moc se toho zatím jako nemění, to je krásný. A dalka naprosto nejlepší. Čau Kubo, čes. Růžovej axolotl, ty brdějo. Já jdu bomby, hej. Smurfim. Má skoro 1800 lidí, no to už se na Twitchi nevidí zubící se obličej. Tady je 1800 lidí? Jo. Okej, překážem na YouTube. A dalo, hraj. Tak, hraju. Skákej. Výborně. Nice, hezká easy. Práva. Další bot. Minus 2 lidi. Aha. Tak to není tak pong. Čili to máš jedno kolo, druhý kolo, třetí, teď bude ještě čtvrtý a poslední. To je no tak, tak to dámy a pánové, nejoblíbenější mapa všech dob Slime Climb. Jedna z takových těch map, děkuji ti, Davide, za 6 euro. Jedna z takových těch map, kterou všichni máme rádi, že jo. A kde? Jak to jakoby říct, jo? Já jsem tu mapu tak trénoval na Twitch Rivals, až jsem umřel jako první, když jsem tam hrál s Vojtěchem a s Flyganem. Takže jako Adélka, to bude být docela těžký, ale věřím, to bude to zvládne. Tak jdem. Běžím.
Teď dnes máš obzvlášť krásný. Jo, oni mají nějaký shortcut, co to je? Ta, tady oni koukám, že všichni to mají nahraný jako blázen, takže shortcutují přes ten první skok. Ale není to potřeba, protože tady je celkem veliký delay na, ten, na to první past. Je to past, která se tam spavne až za nějakou dobu. Hlavně důležitý, abys doběhla prostě, tak na nějakou ano, rychlost. Kdo si počká, ten se dočká, no. Běžím. Ano, tady je doslova důležitý prostě nespadnout do toho slimeu, no. Doslova. Přesně oh shit, tak, přesně takhle, jo, přesně takhle, tak jak se mi to teďka stalo, jo, teďka. No. Přesně takhle, jo. Yep. Tak nemluv, to je GG. Nemluv a běž. Ne. No, ale... Počkej. No, v pohodě, chill. Teďko tam skoč. No, skoč. Výborně. Úplně v chillu, a dí. Přesně takhle. No, easy. No. No, vidíš, to je. Ty brďo. Teďka jen bacha na ty hemry, protože oni tě můžou skokit dolů. Takový infarkt. Jdi normálně středem, yes, přesně tak. Výborně. A tady si počkej chvíli. A prostě to v klidu projdi. No, říkám v klidu. Nevadí, ještě máš jednu šanci, ty jsi v klidu chcípnul v prvním kole. Nevadí, tak taky ti říkám, jak to máš zvládnout, bys neumřela, že? Ano, poslouchej toho člověka, který vypadl. Tak, přesně takhle. No. No, teď už nesmí spadnout. Jo. Yes. Nádhera. No, a teďka to vlastně nemají, projdi. A už by tam neměl nikdo stát, takže budeš mít volný pole. Jo, ty pak tam je, ale no, malováč je dobrý. Ahoj, Dave, prostě pust nás, děkuji. Už na tebe čeká, o. No. No. Vidíš, no. Naprosto easy. To je kámoš. To je kámoš. Krásná práce. Doslova dominuju. Tady ta hře. Ahoj, Lucky. Peťo, jak se máš tenhle krásný zachceáný den? Má se zajímavě, kámo. Ukazuju se lidem bez premiér reklamy na YouTube, na streamu. Čoče, to je dobrá otázka, myslím si, že ano. Ale podle mě to bude třeba jako jedna reklama za hodinu. No? Nevím, kámo. Dobrá otázka, tyjo. Tak přátelé, jedna z těch map, kterou jste všichni už zažili, a to je tohle ten rollout. Tato ta mapa má strašně jednoduchou taktiku, nespadni. Prostě. Ale oni nám je šahají, Petře. No. Nešahají ta na ženskou, vy zmrtci. Nechte true? Aleška, personal tě. Space. No co ty, tak jako, to je moje parketa, chápeš? True? No právě. Nešahejte na mě. Tam to jak já mám chybějí buba emuty, ano, přesně tak. Doslova, nešahej na mě, ti říkám. Nechaj ma. Jako ta samozřejmě druhá varianta jakoby je chytat taky, že jo, protože... Ne. On to občas dost jakoby vyvede ty lidi z míry. Ono to možná tak z míry vyvede mě a ne je podle mě jakoby. A je tady. Not even close. Nice. Rovnoprávnost, nech si šahá každý na koho chce. Tak je to kámo, nefukuje, že tebe šahá pět chlapů, chápeš? True? Je rovnoprávnost, ty vole. Ty jsi flákanec, ano. Právě. Nešej na mě. Tady dlouho nebylo, ty jo. Ty vole. Za kde tam vypadl jeden člověk a takový tam možná čas trochu agresivně, no. Ne, úplně v klidu. Tě. Kámo, to je výborně, jak já tady řeknu agresivně a nevidím tady ještě tu Vojtěchovi emote, to je úplně super, ty vole. Oh, to je pravda. Ne! Já jsem to jo, v pohodě. Pardon. Nic. Prosím, čekaj pokřik. Full Guys mají dvě pohlaví. Ne, oni nemají žádný. Ano, Full Guys jsou nebinární. To nebinární, jsou fazole, myslím. Jo, nebinární fazole. Ale jsou fazole nebinární, když jsme u toho? Jsou, no. Jsou? OK. Protože jsou fazole. Je to fazole, že jo? Dává smysl. Nech mě! Fucking stream. Uchyláci. Ty vole, to je nejlepší mapa v dějinách tohle. Mám pocit, že to je dokonce i časový limit, takže se to možná po nějaký době katne. Jo, ale teda, jako očekám, že tady pořád někdo spadne ještě, no.
stačí vydržet. Nice, nice práce. Hej, já hrozně tam. Prosím, finální kolo. Prosím, finální kolo, že to bude finální kolo. Ne, je vás moc. Teďko to může být, může to být hexagon ze 14, o tom teda silně pochybuju. Ahoj, jsem Slave. Znovu tě vítám na YouTube, sice mám rád Twitch, ale YouTube stream sakra je lepší. Jo. Race. Tak Pipe Dream, hele, tohleto je jedna z věcí, kterou všichni jakoby čete zvládnem, že jo? Jsem tady ta vůbec mapa je u dírách primárně. Prostě vlezeš do díry a necháš se přelnit na druhou stranu. Děkujem, a to je vlastně celá mapa. S tím prostě nemám zkušenost, je mi líto. To zvládneš. Někdy se tím. Tak jo. Výborně. Znalec. Co za jaký moderátoři v chatu? Je to poměrně hodně. Aspoň to doufám. Ne, ne. To je moderování, jsme na YouTube, to já neznám. No. Co tak dáme a pánové, jdem. Toto je jedna z těch novějších map, myslím, to je season 4 nebo 5, kdy je dobrý třeba koukat na to, jak ten timer funguje. Tato mapa má akorát jeden timer. Jedna a dvě. Všechno je to dělané ve dvou fázích, kdy prostě je dobrý se akorát podívat, ono to lítá tam a zpátky. Adela kouká doprava, teďko čeká a pokračuje dál. Je to doslova Pipe Dream XD. Teďko pokračujeme dál a jak vidíte znova, je to nafouknout, vyfouknout. Není tam doslova jiný timer. Je to nejjednodušší mapa v dějinách map. Okej, okay, dobré. Tak, tady vidíme nějaký nový přídavky. Je dobrý dávat bacha na to, že oni, to samozřejmě jo, budou lidi jako zneužívat, že jo? Co byl za bug tohle? Nevadí. Ale tohle by měla být že poslední pipa, která vede do té finální fáze a tohle už je vlastně klasické vyvažování. Tak, teď typicky je dobrý dávat si bacha jako na hráče, který tady samozřejmě vždycky budou převažovat ty jednotlivý bloky. 4, 5. Tak a Adélka samozřejmě musí jako taky třeba z toho bloku slíst, že jo? Výborně. 6. Tak a stále je tu šance. Do pipy běž, do pipy, do žlutý, do pipy. Stíhneš. Stále je tu šance, chyť! A musí si... GG. Škoda. GG. Je taky smůla. GG. Dobro, dostali jsme se daleko, nice. Snaha tam byla. Tak kdo to tam zbyl? Kdo to tam zbyl, tyjo? Tak dámy a pánové, a je to hexaring. Toto je hexagon, hexagon, akorát to je hexaring. Kolik hrajeme zápasy, musím tě, Liško? Pětku stomek první kolo, pokud se dostaneme dál, další kolo. Aha. Jo. Tak jo, takže máme tady naše finalisty, Kotal Mrkve, Hervix, Plesk, Dave, G2, Adam, Hunteriko, Vojta, Domino a ještě někdo? Jo, a Lamka. Tak jo, toto to je prostě hexagon akorát v kruhu, takže vy vlastně vyšlapáváte v několika úrovních tyhle ty hexagony XD. Jak vidíte sami, tak je tady taktik poměrně hodně a standardně se to hraje tak, že se vždycky chodí po těch prostorech, které můžete vyšlapat, abyste si potom mohli poskakovat na místě. Problém je v tom, že tady těch hráčů je hodně a ty hráči vědí, co mají dělat, protože oni tak standardně jako nepadají. A zároveň, jak se ten hexaring točí, tak mám tam pořád vysokou nový a nový bloky. Takže tato mapa je standardně celkem jako dlouhá a je to spíš o takovém taktickém našlapování, než aby to bylo o rychlosti. Tak. Zatím všichni hráči tuší, co mají dělat. A to všichni jsou v napětí. Extrém napětí. Holy shit. Ale jako Zíku, děkuji. Vítám vás všechny. Další kolo nepřežijou prostě. No, tam není prostor, kam no, mají ty kraje. To je právě expertíza toho hráče se pozná podle toho, jak se schopný se připravit do toho finále. Teďko třeba vidíš prostě krásný, teďko se třeba viděla právě Lamku a Kotleho, který tady mají připravený ten levej kraj, ale bohužel jich tam bylo hodně. A teďko Kotel to přežil a naskakuje na střed, kde je právě že prázdný prostor, máme tady poslední tři hráče. Je to Black Mage z Final Fantasy, pak je tam nějaký divný skin, pak nějaký nějaký fialový týpek. Tak, a Kotel Mrkve se snaží držet saved a padá jako poslední? G2. A je to Kotel. Je to G2. GG. Je to jasný, je to profík. Má prostě G2 ve jméně. Dobrá práce.
krásná práce. Úžasné. Tak, a myslím, že pojedeme asi ve stejný kostomce dál, takže v pohodě. Já se dám. Co to je prostě má smíra využití chatu? Ty brděl. Co? Rychlost. Jak moc chatu, je podle mě chat aktivní? Rychlost nebo? Chatu u tohoto streamu v posledním dostupném čase. Aha, to je rychlost chatu. Aha. Ok, tak to je hustý, ty vole. Teďka mám 58 najednou. Žena tahá, Adele, prosím tě. Seš tu doslova týden. Doslova dva dny, Petře? Tak dva dny, to je jedno. To je týden. Jako začátek toho týdne. Jasně, no. Ahoj, Kláro! Kláro, vím o tobě. Vím o tobě, skádním ty lísky do Clash of the Stars. Ale to těžký. Bog. Je to těžký. To jsem ti chtěla, hrajou s náma další streameři. Nebo jako Viktorka s náma hraje. Ve stejný turnaj. Viktorka hraje, Hatris hraje, Heníček hraje. Ale. Samý ženský, to je v pořádku, jak to má být. Aha. Možná ještě víc, počkej, já jsem se podívat. A jak Sajdo? Jak to taky na YouTube, no já kámo nevím, jako zdá se mi, že to je fakt super. Jako takhle, teďko to je prostě řešit to, jakoby koho zajímá, jaký content, to je prostě vždycky těžký, že jo? Ne každýho zajímají hry. Ne každýho zajímají reakce, ale takhle se zdá, jako platforma to funguje skvěle. Se stal členem. Prostě klasický jediný problém, který YouTube mám, tak je v tom, že ti prostě nemůžeš vzít diváky a poslat je někam dál. Ahoj Petře, jakou tě můžu službu nabídnout na oplátku? Napíšem si. Ach jo, Klaruš, já děli tu. Chudák, teď se upsala tak na dva tyjo, výřivka streamy. A tak to už pro ně foděláme, když ty vole jedno. To se zvládne. Oh no. Jako pokud se nezvládne si tu dopelavek, tak pak nechávod streamuje. True no, to je pravda. Musíš být trochu prověná. Zvládnu jsem to i já, tak to zvládne ona. No. True. No, plánuješ nějaký výřivka stream? Jo, možná, že bude příští týden. Fakt? Bude možná nějaký Mad Monk stream speciální, jsem zjistil. Nice. Jak hodláš dlouho streamovat na YouTube? Dokonce mýho banu budu na YouTube. A pak se podíváme na Twitch a pak se rozhodnu. Jakoby nebudu dělat z jednoho streamu závěry, to je vlastně úplná kravina. Ono na jednu stranu ti jakoby nedrží, že jo? Ani kdybys byl na YouTube, tak ono tě nedrží nic, nic ti nebrání v tom streamovat na Twitchi, že jo, pokud vím. Jo, tak jasně, třeba. Tak jako prostě no. Jako vlastně můžeme to swapovat, že jo. Jako jednoduchá prostě cesta. No, kudy jsi král, děkuju za pět členství. Yes. Naštěstí jako většina platform pochopila, že lidi diverzifikujou, nebo chtějí diverzifikovat, takže jim prostě dali volnou ruku, no. Jako hlavně já teďko to, abych byl naprosto seriózní, já jsem prostě fakt stejně myslím, že 90% lidí sami kouká na YouTube. Prostě já jsem podle mě úplně stejně jako Asmongol. Ale Son se stal členem. Prostě Aspon má svých 15 000 diváků na Twitchi prostě, který na ně koukají a já mám třeba svých 1500, řekněme. Milion zhlédnutí na YouTube. A prostě pak ty vole zbytek lidí prostě kouká v práci, ve škole, ty vole prostě na ty YouTube dělá. To je podle mě ta realita, že jo. Takže prostě potom, ty kdy streamuješ, tak to už je vlastně úplně jedno. Mm-hmm. No. Tam to samý mě, že jo, tak on hlavně, když to je zahraniční streamer a má jiný timeslot, než mám já, tak to je prostě úplně normální, že ty prostě si koukáš na ty videa, že jo, záznamy ze streamu a tak dále. ZOndra12 se stal členem. Já takhle mám úplně stejně u toho, u Flece. Koukám na Flece prostě jenom na videa, co má vystřížené. Jo, na Flece to je ten over streamer, že jo. Jo. Kamo, Flec má nejlepší content. Čete, to je normální streamer, který, hele, on streamuje akorát Overwatch 2 a on jenom brečí, kámo. Jo. On nedělá jiný content, on má 60 videí měsíčně o tom, jak je Overwatch na píču hra. A já si fakt dělám reakce, to je prostě Zenyatta je broken, tohle to je unplayable, headshoty jsou rozbitý, meta je špatná, battle pass je moc drahý. Kamo, a to je jediný content, co dělá prostě, jo. A dneska, potom co Blizzardi zrušili to PvE, kámo, to bude sranda. Tak se normálně fakt vidět. Jo. Už vydal video. Mám ho v tom. Jedem, jo, hrajem, let's go.
Jo, jinak no to ano, jinak. Fles hraje pak ještě i se Seagalem, že jo, i Mongem a těma no, lidma, co tam jsou. Seagal je legenda prostě, že jo. Když Seagal prostě no. To je takovej, to je typek. Oni mají všichni tak nakažlivý smích, ty jo. No, tak holky fokus, jo. Havaj, co? No, ne, let's počkej. Go. Tak pojď, kodičko. Skáčem. Já doufám, že to jakoby přežijete dál než první kole. Boink. Tak, hezký speed boost a jdem. Ne, kurňa. Moc nevyšlo. Aha. No. Toto tady vůbec jednoduchá mapa, ty bláho. Jsem in. No ty brďo. Dobře. Nice. Děkuji, Níte. Děkuji. Už tam skoro jsem. To zmáknem. Na YouTube mi to přijde po hodnej city stream. Pojď, kino. Že to můžete bez vás posílat větší donate, jak to něco mám. Jest. Já to musím nějak omezit ty donate. Brďo, poslední. Dobrý, tak teďka potahejte vy. Ty jsi vypadla, jde jo. Hele jo, Petře. No. Ty jsi takhle vypadl v první kole. Teď vyhraješ ty. Já jsem se rozkoukal. Je to jasný. Ale lidi to ode mě očekávali, chápeš? Jo. Jasně. Jo, jinak viděl jsi ten, to jméno našeho týmu? Neviděl. Jmenujeme se Prznitelé pádů. Doslova. WTF, co to je za anální název? Dobrý, v pořádku, jdem. To byla zkrátka PP. Adekvátní k našemu výkonu. Zkrátka je PP, že jo? Ty krása, tohle je taky mapa. Důležitá věc. Ne, tam byla zkrátka Przvrt. Jo. Je takhle. Takhle tam nešlo. Takže moc nevím, hele. Tak já mám pár, že holky jsou slušný na Twitchi, ty jo. Díval se jsme na YouTube, ty vole, co zapomněl. A ty si tak musíš jenom tvářit, víš, ale už jsme na YouTube, takže nemusíme. Přesně tak. Tohle je teda mezi námi jakoby fakt halus, jo. Jsem in. Ty krása. Okej, Eliško, spektím. Easy. Ty krása. Šmarja, let's go. Ty seš po mně normálně. Já se potím až na zadku. Děkujeme za info. To vypadlo samo. Jako co vypadlo samo? Pohoda. Tak se mutujou lidi na Discordu. Jinak slime climb zase, jo? Výborně. Jo. Já teda, já jedu safe, tady to nemá smysl, že jo? Ano, nejsou žádný body za to jak skončíš na mapě, ne? Je to akorát za finále. Já myslím, že jsou top, jak máš ty medailičky, že jo? První, top 20 a top vlastně zbytek, no. Se rozděluje, pokud vím. A, okej. Ale podle mě úplně stejně nemá cenu, jako by to rašovat. Přebírám si komentování. Yes. Musím si vás ale nejdříve najít. Já jsem Kína a Ček je kočička s křídlama. Jednorožit, no. Srohu, jo. Bytle, kámo. Čeky ho smetli koule. Čeky musí zakníkat. Jsou jak ňá. Eliška se průbojně dare dopředu. Špatný timing, no. Oba dva spadli. Ne, tady to nejde. Ono to občas má vlastně takovej timing, že se to nedá projít totiž, jo. Mm-hmm. No, to je tohleto přesně. Vlastně. Got it. Eliška běží. Zatímco yes. Petr... Kde je Petr? Eliška běží, to bych chtěl vidět. Pojď, běž. Ty aha, počkat. Nemyslíš si, že jsem tě neslyšela, vole. Já jsem to si vyřídíme. Ne, vůbec. Já jsem Petrův jednorožec se plaví ve slizu. Používá až velmi podezřele dobré zkratky. Tak já mám, kde je uživatel s jeho UV spamem, tyjo? V chatu. Tak teď hlavně, ano, česně neudělat, to jsem teď udělala málem já. Jo, let's go! Ne, větrák, ne, zle větrák, dobrý, all good. Dá se ten větrák nějak obejít, to nejde, co?
Doslova opatrně. Musíš prostě běžet, Petře. Jo, mám ho, jsem yes. in. Nice. Yes. Vejce to potrolil, klasicky. Ty kráso. Ale já si myslím, že ty i když jakoby budeš třeba první v rejsu, no. tak pokud vyhraješ, pak, tak máš víc bodů, že? No protože tam, ne, tam jde o to, že normálně se třeba Twitch Rival zhodnotějí podle finálového kola, že yep. máš tým 4 lidí, jsou všichni ve finále, tak máš 4 body a pak se hodnotí, jak dopadneš. Mm-hmm. Že máš třeba 4 mm-hmm. body a pak no. máš třeba plus 5 za to, že jsi první jako tým. No jasně, no. Právě, to, právě že výhra se hodnotí více body, takže i když třeba nebudeš jako v průběhu toho rejsu jako první, nebo jako v top 20, tak furt když vyhraješ, tak podle mě se ti to vyplatí. Už jsi vyvrhel jak Jirkos nebo opat, já vám dám vyvrhel vy kundy. Co? Ty vyvrhel ty vole. Jako to, že mě vůbec nechci zmínit, já si to udělám reakci na Jirkose, na to má seru ty vole. Pojďte mi nějaký hrozný bomby teď chvíli. Já teda pořád čekám jako na to info okolo toho Jirkose, jako jestli to třeba někdo někde teda konečně jako řekne, protože... Co teď, já to ovoce? To tady nebylo nikdy. Součást zdravé snídaně, Petře. No to nemusí být úplně ve pravda. Ve skutečnosti není. Je v tom ve snídaní by nemělo být zakomponováno ovoce. Tak jakoby cukr z ovoce není špatný, že jo? No, jde o to, že to ovlivňuje tvoji zubní sklovenu, že jo? To taky, no. Ale od toho tady jakoby nejsem, no. Trakt, no. A pak třeba můj trenér mi říká, že ty vole sladká snídaně akorát pro geje. A to je samozřejmě druhá zase, jo, takže... Ano, to by něco vysvětlovalo. To je taky těžký, no, ale třeba já jo, jsem no. teďko fakt začal konečně jíst přesně tyhle ty sladší snídaně, protože prostě já nemůžu ráno proteiny. Že já žeru tolik proteinu, že mi z toho blbě, jestli mi rozumíš. No tak jasně, tyjo, tak proteiny jsou od toho, aby tě zaplácli, že hlavně. No jasně. Tyjo, to, k snídani, tyjo, to klidně to sladký, že jo, potřebuješ energii na ráno. Já mám taky člověče pocit, že je možná fakt lepší, jak je prostě žrát to, co ti vyhovuje, no. Já jsem takhle třeba žral půl roku vajíčka, vlastně v kuse na snídani a prostě mi z toho je fakt blbě. To fakt jako nemá smysl zkoušet dál. A, bodůvka, žiju. Jo, když ti nesedí vajíčka, tak je prostě nežer, lol, přesně. Ale je to pravda, že to je asi člověk jako nejlepší snídaně, kterou prostě můžeš mít, pokud makáš, no. Jakože fyzicky. To jo, no. Jdeme tady subnul, jako, já to nevidím. Jako výživou určitě, au. Nebo jako výživovým tím, jak se to nedává hodnotou, určitě. Jo. Ale no, Petře, tobě to actually jde? Já na ty, hele, tak já jsem trénoval, tohle jsou mapy ze season 1, ty si pamatuju ještě. Jo. No. Tady ještě přidal jako na tak jsme hráli Twitch Rivals 2, že na tyhle těch mapách, prostě to jakoby je... Tady se dá spadnout, ale je to fakt takový jako hrozně, je to hrozná halus, no. A teda pamatuju si, že ta mapa ta byla rychlejší, ta rotace, což je zajímavý, ty vole. Možná to byla nějaká jiná verze, kdo ví. Zatím se držím, in before mě jahoda trefí do ksichtu, tyjo. Taky to čekám, no. Ale vydržte ještě chvilku, já myslím, že za chvilku uběhne ten čas. Mm. Jo, už je to takový docela... Teď už to je fakt u nervy, docela... jako no, už chvíli. Rychlý, jako... Dokud vás netrefí mandarinka do ksichtu, tak je to v klidu. Survived! Výborně. Co tady čete snídáte? Nic. No, to je taky možnost. Kafe a cigáro. No, tak já mám nejlepší, že zabije ty vole. Kafe a cigáro. Kafe je v pohodě, pokud si k tomu dáš jídlo. Mm-hmm. Že se mě chápeš. Já jsem se třeba dneska, výjimečně jsem se dneska dal kafe, já jsem dneska stál 7 ráno. Já jsem mal nervózní z toho streamu dneska. A tak jsem dal teda výjimečně kafe, ale jakoby... tak pokud si tomu nedáš jídlo, tak tě zničí. Tohle je tiptou, že jo? Kráso, to si děláš, prču. No jdeš první, Aleško. Dobře no, já jsem velká, to zvládnu. Jo, mm-hmm. Takže to je střed, jo. Jo. To bylo rychlý. Běž, me, jumpuj to. Aleško, skoč za nima. Ty vole, si děláš prdel, ne? Už to, okej, okay. Skočit. Do prdel, no já jsem out. Já jsem Cože? Out. Ale já, ty no, se to znova škoda. To, ne? Počkej. No. No. Pamatuju, kde to je, ty vole. Nice. Skáč, skoč do konce. Skoč. Yes, jo. Jsem in. Aleško, ty jsi fakt po mně. Ty jsi skoro fakt po mně, jako.
Let's go. Dobrá práce, Petře. Let's go. Tak požádá vás něco jiného od bývalého kapitána týmu SOA Intel. A aktuálně jako dotrý departement Tropic. Samozřejmě, že ne. Ty. A pro YouTube streamera? Já jsem vždycky věřila. Kraken Slam, okay. Já ti dám YouTube. Ježiš, hele, hele, fakt seriózně. Toto je jediná mapa v Slidře, kterou fakt nechápu. Ona tam je nějaká cesta, podle které se dá poznat to swapování těch dlažnic. Já to fakt nechápu. Ne, ty se prostě akorát potřebuješ vyhnout s těm... No to já chápu, ale no. Oni se vypínají ty dlažnice podle nějakého klíče. Netuším. Nevím... No. Podle mě to bude podobný jako... Podle mě to bude podobný jako na těch ostatních mapách, kde to padá. Prostě je to random. To, co je za minihru? Možná to jsou ty, co svítěj? Jo, možná jo. No oni ti budou postupně svítit ty chapadla a bude to jakoby dávat damage, ano. Mhm. Eliška prostě jako FF. Já jsem si chtěla jít zaplavat. No a teď se tam teď se vypnula tamhle ta část a teďko se to bude postupně zvenčovat. Mhm. Mhm. Takže ty prostě jenom čekáš, jako. No tak ono to bude hodně agresivní pozdějic. A proč se lidé padají do té vody? Hele, je pravda, že ty když jako vydržíš tu časomíru, tak podle mě získáš korunku taky. Protože je to finále, že jo? Jo, stačí. Doslova stačí vydržet. No, okay. Akorát ono to je fakt těžký potom. Takže já jsem prostě pohrála na svoje nervy. Až se bys měl pohnout možná, ne? Jo. Okej. Okay. Nešahaj na kočku. Pust mě. Kňá, vole. Neser mě, blaženo. Pust mě. To jsou zmrdí. Ach jo. Dejte mi za vás všem permy, děkuju. Včela, kdo to byl ten druhý týpek? Domino, ještě někdo? Ervix. Tři permy, prosím, děkuji. Ještě kotel mrkve. Ano. Streamer debuff. No, tak. Jako 3-1 se docela špatně vyhrává, no. Jo. Ale byl jsem ve finále. A? Oni spadli všichni? Kotel vyhrál, gratuluju Kotlovi. Já má dokonce ten... tu Victoria animaci s tou kohobotnicí, to je dobrý. Jako si ty bláho. Pay to win, actually. S tebou hrajou Real ženy a Real Vikings. Oni vyhráli, protože mají skiny. GG. Čeky, koukám se na tebe v televizi a ten chat mi překrývá pravou obrazovku. Jupačky, jakože ten chat ti překrývá můj webku. Jo, to je dobrý point, ty vole. To mi napadlo. To se dá nastavit, člověče, na televizi. Na YouTube. Že vidíš jakoby i chat a vidíš i mě, ale teď si nejsem jistý jak, ty vole. Jo, kde bych věděla? Já na chatě mám k vám prosbu, prosím vás, hoďte mi pak na Discord do general screenshot streamu. Z televize. Haló. Aha, Vejco. Co to je za hlas, ty vole? Ještě jednu promluv. Vejco. Čus, Péťo. Kámo, počkej. Je mu něco, jsi zdravý, kámo. Jo, proč? No, nezníš tak. Aha. Ahoj, Vejco. Zvuk je dobrý. No, jak to říct, ty vole? Jsem na max, jako. Petře, nech toho, ale zrovna ty se budeš posmívat někomu ohledně hlasu. Zrovna ty! Právě proto musíš chápat mé překvapení, že jo? Prostě slyšíš sám sebe, no. Zní to jak Bigger, no právě, no. Aha! Jsem to zarazil. Víš, zní jak Bigger, okej. Okay. Let's go, jsem dvojník. Jo, takže tady půlka chatu řeší to, že máte chat přes moji webku, jo? To je divný, ty vole, já jsem to u někoho neviděl řešit, že by to bylo neřešitelné tohle. Teoreticky by stačilo tu webku posunout jako na druhou stranu možná. No já tomu rozumím, ale tak to je hra od hry třeba, že jo. No, na Fall Guys si nechceš být vlevo, že jo, zrovna třeba. Asi spíš ne, no. No. Kdybych tady měla televizi, tak jedu, ale nemám, no bohužel. Ne, to je na televizích. Normálně na televizích. Jo, na mobilu to jde. Díkám, no. Říkám, kdybych měl televizi, tak to zapnu, podívám se, no, bohužel. To zjistím, no. Jsem skromný zoomer, stačí mi prostě jenom telefon a počítač.
Lucky tě zdraví, Vajco. Vajko. OK. No já teda hlavně se koukám, tak přijde, že ten obraz je kámo stokrát lepší, jako fakt na tom streamu. Spadla lobby, jo? Jo, spadla lobby, jo, jo, bude nová. Teď jo, jo. To říká admin na streamu, tak chviličku. OK. Content update. Aha, jo, musíme restartovat hru akorát. OK. Všichni musíme restartovat hru, prej, yes. Stačí jakoby odkliknout to OK a je tam, jo, je tam downloading content a hotovo, yes, dobrý. Easy. Pošleš nám kódík potom, když tak, hli? Yes, jakmile okay. To udělá pan admin, kámo, nový assassin, let's go. Vypadá jak ty. Oni mají tam skiny od Assassin Valhaly prostě. Že to žije vůbec. To je úplně strašný, kámo. Jsou, ale úplně. To je ten pelikloka, nebo co to je, jaký výborný, ty vole. Big Mouth Birdy. Jaký jako pelikloken. To je skin, ty vole. Nesmete ta pičveta, která žere ryby. Myslíš pelikán? Není to pelikán, no, jsem řekl správně. Není to pelikloken, ale... To je jedno. No. Pelikloken. To zatím říkáš na streamování na YouTube? A jeden, já jsem příliš ukápaný zatím. Já se potom vezmu zpětku po streamu, no. Jsem taky zvědět, jak to dopadne, schválně. Já jsem teda čekal, že to bude třeba daleko horší, to streamování na YouTube. Protože já totiž jsem jeden z mála lidí v Čechách, který mají komp s AV1-čkou. Je ready. Jo, a ono evidentně, když prostě na to nemáš jakoby setup, tak to bude asi... Nebudu říkat o ničem, ale bude to veliký rozdíl. A toto je fakt šanci. Zubíš si se obličejí o kapése 5 lžičky cukru a s cígem v hubě je nejlepší způsob, jak začít ráno, no lul to může povykládat můj kolega jaký z práce pay-to-win, a zároveň spolužák. Já si myslím, že jsem vypadla, protože mám obrovskou masivní hlavu. Husa má vysokou hlavu. Můžu si husu. Čemu ti pomůže, že budeš mít vysokou hlavu? Nevím. Nebo tubí. Vezmu tubí. Peťo, bliká ti kamera. Vypadá jenom jednou. Počkej, já jsem to viděl. Dobrý? Jo, dobrý, už to vidím. Tak budu mít tubí z automaty to. Easy. Ale semka fakt má chodit samý ženský do toho chatu. Já jsem to říkal prostě. Jak v té Praze. Neuvěřitelný. Já nejsem žádná jednorož holka, vole, Onyxy. Vole, nepoznáš pušín prostě. Ano, já taky jako jsem růžová pušín. Já jsem jedná vás močil, že vlastně vůbec jsi byla růžovou barvu toho skinu, to je hrozný. A ne, proč máš žlutý obličej? Co jsi to koupil, jako by, no? No, to byla největší chyba, no. A kde to je? Tady outfits? Jo, a jup. Face, si dej jiný hlavně. Bůh bílej, no. Aha. To jsi tak jen slakla kamera, no. Koukám. Jo, ona je akorát růžová, ta pušín, koukám. Ah, let's go. Mám správnou barvu. Někdo assumnul Lucky Bleskovi špatný gender? Nechápu, co mají za problém s chatem. Koukám na tebe na 85 TV Sony Bravia a absolutně bez problému. Jako korpy, to je dobrý vědět. Normálně cancel. Jsem hnedej. Já nejsem ženská Sarge Uvu. Aha. Teďko nemůžu dostat cancel, nejsem ani bílý, ani černý. No, nemůžeš dostat cancel, protože nejsi na Twitchi. No. Se tě povíme zde za týden. Oh. To je cute, jste pěkná no. Puší. Jsi normálně hledala, ne, nějaký herní merch random a zjistila jsem, že existuje jako pušín normálně herní jako merch doslova. A neexistuje merch jakože Fall Guys, že bys byla prostě převlečená za obrovskou fazoli? Jo, to mě napadlo, to mě rádo prostě třeba z AliExpressu někde, objednat takový ten nafukovací kostýmek. Já bych jako tomu přišla na sraz? True. A oni jsou, že jo, oni jsou takový, ty samý jsou vlastně nafukovací, ty z dinosauři, že jo? Aha, to bliká zas. Jo, bliká ti to trochu, no. Čas od času. Jo, už posílej kód, za chviličku pošlu, no. Jo, já někdo tady odpovím, jo. Chceš dát ten HC Classic? Hele, pravděpodobně jo. Akorát prostě pokud bude chtít dát Mirka se mnou. Jinak asi upřímně ne. Ale uvidíme, protože jako takhle HC Classic to se bavíme o srpnu,
mám pocit, to je daleko prostě, ještě to lze, že? Takže uvidíme. Jak jsi se dnes měl, Vajko? A já nevím, jako teda upřímně teda, čím víc koukám na ten chat, tak tím míň mi přijde divnej. Jestli teďka jakoby chápem, je, že jako jasně, jako tady prostě v chatu vidím jakoby rozdíl na random nicknamey, tak prostě lidi si postupně změní nicknamey na YouTube a bude to stejně jak na Twitchi. Chápeš? Že prostě jakoby, je to podle mě úplně v pohodě jakoby porovnatelný, ale vlastně jsem se z ní jako prostě po nějaký době, no. Tak kody máte rozeslaný, jo? No. Říkají za 5 minut, že to asi začne. Akorát prostě musíme samozřejmě klasicky teda změnit. Já se zatím asi dám jednu hru teda sám, než začnem. No. Počkej, jak sám? No tak nepřijdu kody, že jo? Ne. Já to pak lívnu. Čeloj. Ne, no, normálně to Johnny a... Johnny, ať to neumilemne to potom, ať to umilemne startnou bez tebe, že jo? My máme body i za to, že jsi tam. Některým divákům se brzo spustí reklamy. Teď. Aha. Máte dvě reklamy. Bye bye chat. Uživejte reklamu. Peníze, let's go. A to jsem byl já. Tak a ten, kdo má adblock, má permu. GG chat. Katy, ten má adblock, má malý per. Platí pro ženský. Lol, to bych nechtěl. Počkej, what? No. Počkat. Wait a minute, to by možná... Já mám adblock i premium. Ok, tak to je trochu něco jiného. Tak to je ultimátní adblock. Jako upřímně, ten obraz se mi zdá úplně na jiný úrovni, než je, na kuchy. Tam je skin Patrika. A přijde mi, že sledujících máš tak nějak stejně, jako na normálním streamu, ale to bude asi potřebovat víc času. Jakože toho skřítka irského? Jo, hele, jakoby teďko vůbec neřeším počet diváků, já teďko řeším to, jestli jakoby streamování na YouTube mě baví, je to zajímavý a je to funkční, hlavně. Jo, protože sám, jakoby, jak to člověk nemám potestovaný, jako, nemluvíš, tak ten Twitter tě urazil? Jo. Já tě na to koukám v tom kvadhade, no jako je to výborný. Odcházím, čete, mějte se, kámo, tady budete enoucvat všechny své odchody. To je nová YouTube meta. Co dělá na YouTube, tady je to. No, prostě, to je. Jesus. Eky, víš se na kolikátém místě jsme? Podívám. Tak bych třeba jako chtěl vědět teda ten klíč, jestli už máme jako dobu. Já jsem ti ho poslala už. Aha, počkej, moment. No tak já to je lídnu rovnou, protože jsem se vypad. Jo, ale ono se začne v 0.5, takže dobré. Problém je v tom, že když ti spadne s tím, tak musí vytvořit trošku novou růmku. Hele, nemusíš, já jsem tohoto řešil s Fiolou a není to potřeba. A protože tam jde o to, jestli máš nastavený stream na to, aby se mohl rekonektit. Takže tohle už jsem řešil a právě, že to funguje jakoby výrazně líp, jo? Je, počkej, já se tady musím podívat. 1.7, za každý kolo 1. Já chci kód. Jo, máš to mám ve staffu nebo v DMku, máš to obojím. No. Join. Jo, takže říkala jsem to správně, je to za každý kolo plus 1 bod. Za finální kolo, jakoby joinnutí do finálního kola, plus 2. Jo, a pak výhru plus 3. Jo. Jo. Takže doslova každý kolo se počítá. To je super. Tak když budeš jako streamovat na YouTube, tak mi chceš vrátit prachy za suba. Kámo, ty vole. Hele, jak je to, kámo, říct jako content creator? Subuj mě na Twitchi a subuj mě na YouTube. A nemluv. Ano, pravý gigachat. No. Na jak dlouho máš ban? Do příští středy. Možná do úterý do večera. Myslím.
No, a ono to je, ono to je fakt jakoby hrozně dlouho, no. Jinak, že jsem vás metlami psal, že mám pro vás potom grafiku asi za 40 tisíc pro můj chat, jo. Takže vypadá to, že asi uděláme do konce týdne nějakou giveaway pro membry. To je YouTube members. Jako metla je fakt schopný ty vole všeho, jo, blázen. Čau, Joe Kille. Ne, oni se neozvali, že za co to mám. Oni mi to nechtějí říct. Já mám doslova ze 4 míst na Twitchi info, že mi to nechtějí říct, za co mám ban. A že nemůžou mi to říct prostě, kreténi. Čau, Adame, čus. To je ten typ s těma černýma videama. David Vanguard dorazil, ty vole, let's go. Dáme a pánové, David Vanguard. Ty vole, legenda. Ježišmarja, normálně. To je jediný typ, který vystřílal víc platform než já, ty vole, podnožek. Já už jsem čekala, co řekneš, ty jo. Jako ženský, to asi ne. Jo. Vlastně nevycházelo. Bych se nedívala. Yes, začínáme pomalu. Hrajem. Takže postup se počítá. Postup okay, se počítá. Co, nesmíš trolit. Taky netrolím. Tak někdo tady z nás ale trolit musí, jakoby, chápeš? Tak Péťa. Teď to bude Petr, podle mě. Flash XD. Ach jo. Dobrý den. Jako fakt mega zábava, prostě se umírám smíchy. Johnny Pernik se stal členem. Děkuji, Johnny. Tady je jednoduchá taktika, nepadat. Prostě ty nespadni, lol. No. Daří se. Mě strašně prostě jakoby pořád zaráží, kolik mi ty vole píše pořád dětí na Instagramu, že jsem plešatý, že to je hrozně vtipný, jo. Přádelko, let's go! Ty strašně zajímavý to vidět, pořád. Ne! Do hajzlu. No, to jsme se tak jako kámo vybrali platformu zrovna, jo. No, asi jo. Tak jako, no. Vajcel, to je blbý tohle. Tohle stíháme. Dobrá práce. Jo, 20, to dáme. 20, před náma je 11 lidí? 12. 11 asi. Lidí. To stíháme. Můžem, to bychom mohli zvládnout. Pojďme. Stačí postoupit, that's it. No, to spadne. Držíme. A teď. Sakra. Dobrý, jedna skvělá věc na celom té streamu je, že se můžu stream posunout na začátek a pak zpátky usmívající se smiley. Tohle zvládáme, Adel. Tohle je špatný, no. No, ta platforma je na druhé straně, že jo? Dobře, tak já vyvažuju, pojď. Tohle je špatný. Let's go. No, já to nestíhám. Okay, já to možná dám, já to dám. Je to na vás, bohužel. Já budu 25. Adel. Já to taky nestíhám. GG. Krása. Teammate, fakt, hej. Sorry za takovou otázku, ale dáš někdy ještě valo? Hele, Donny, to je unlucky tohle, no. Hele, odpověď na ty donate, jo. Donny, já budu hrát Valorant, až bude nějaká velká, jakoby nová jediné, věc. Jediné, co mi na YouTube Premium chodí, protože mi prostě přijde, že Valorant není moc jako zábava na streamu. Než reklamy. A potom ta druhá odpověď. To je dobrá otázka, tohleto, no. Tak já mám, ono to, jako třeba jenom to posouvání těch streamů, to je tak třeba úplně legendární věc, ty vole. Ahoj, Věrko. Tak holky, jste tam všichni? Jenom já reálně. Jenom Adel. Ale to je tahá, ty vole. My jsme doslova spadli kvůli kivadlům, prostě. RNG. My jsme takový ten klasický mrtvý kůň, Adel nás tahá. Mrtvý kůň? Příští hru to zase vystřídáme, jo? Ty spadneš proč první jsem kolo mrtvej a my kůň? Pojedeme. Ale my jsme mrtvej kůň, ty žije, ty jsi právě ten, co žije. Ty je takhle, já myslím, že jsem mrtvej kůň, halo. A co je, no tak toto je... Hele, tohleto... Tady si mám prostě hodit, jo. Tady to vůbec neřeš a prostě normálně konzistentně proskakuj. To zvládneš. Ok, konzistentně proskakuj, jo, guys. No, prostě po jednom, v pohodě. Jo, jo. A nebo ideálně prostě prochází. Je to dlouhá mapa, chill. No to si mám jako přisunout takhle, jo. Ok. No, a nebo třeba počítat, aby nás spadnu další.
Ne, ok, tak to je poděl. Oni se spavnou další, ono to jsou scammers. Budeš běhat po oni se spavnou pořád, to je dobrý dneska, nekoby nechodit pořád někam, ale třeba občas chvilku počkat. Ok. No. Jo, třeba na těch fialových platformách se většinou spavnou, no, nějak. Oni chytl, oni na mě šahají. Myslím, jak Adela je v moc týmu dva dny a má jednu jedinou hlášku a to je to, že někdo nějak šahá. To je super. Jo. Ale já nemám rád, že mi lidi šahají, hej. Kruh. A je pryč, hej. Co to je? Mě nikdy matika nešla, nemám rád na kruhy. Čičí, ve. Kouk je na to. Ty, skoro no. Dobrý, mi to někdo ukradne, já to nemám rád, já to nebudu hrát, hej. Co to je? Ale může zkusit si... počkat na středu, na zlatý, ten je za pět. Tam no. Je na kraji okay. Třeba. Okej, koukej, tady ten je můj, hej. No to je I swear. Look. Yes, easy, vidíte to? Let's go. Vidíš ten zlatý? Zkus tam. Du, hej. Oni jsou plepky, oni to dali. Mm-hmm. Okej, okay, rozbila jsem si hlavu, GG. Koukej, jim to joinknu. Look, okej, okay, nevermind. Funko čeky, bychom dali třeba Funko s Fitmanem, tyhle, to je jako to dobrý nápad. Funko, tady se podle mě teď něco spavne, Adel, jak seš? Jo? Za chvíli, no, čeky. Protože tam nic není, že jo? Okej. Okay. Jo, tam. Tady. Rychle, běžím. No, kruh. Hej. Už jenom čtyři. Okej. Okay. Už jenom čtyři, Devka, ano. Hej. Stíhám jak nikdy. Úplně, hej, kruh, hej. Lidu. Čtverec. Tady můj, koukej. Neříkají mi Bořek stavitel jen tak. Ne. Vyšahujte mi na ženu. Oh! Tak. Jdu si to hodit. Ne, no, si brděl. Hej, koukej, to je PPG. Stream sniper, říkám, stream sniper. Ok, rozbila jsem si hlavu po druhé. Ok. Bych jenom rád, že to je pořád jen za jedna, jo, a dobře. Mám ho. Nice. Actually, God Gamer. No, už jenom tři. Ještě tři. Vůbec nekoukej na skóre, a nevadí. No, tak nic. Škoda. Co všichni auty, jo? Jo. Mhm. Já bohužel. Vajce, muky jsem nekrák, prosím tě. Ok. Tak to? Chudák Vajco, teď nic nedělá, já tam mám šum v pozadí. Aha, já neslyším teda vůbec. Mám ho tam. Jo, Elišku, ty máš šum, no? No, tak. Už nemáš. Tak u mě? Já mám šum. Už nemáš. Už je to v pohodě. Ok. Dobrý. Mě zajímají ty Last Holiday, upřímně, to byl sá prdel, ty jo. Hele, možná mám šum akorát z toho z větráku, jo, to je jediný, tak já jenom trochu posunu. Dobré. Tak jo, tak přátelé, já tady taky odkomentuju ten zbytek tohoto zápasu. Jasně. Jo. Tohleto je zóna, funguje to úplně jedno, že stačí zůstat v zóně. Zóna je zlatá a zóna se hýbe. Zároveň zóna je taková zajímavá v tom, že ona se prostě vždycky posune někam úplně random. A pokud tam vydržíte dost dlouho, tak se kvalifikujete. Jak vidíte sami. Je to vlastně jako Fortnite, akorát vlastně jako není, no. A už se kvalifikovalo 7 lidí, kámo, what the fuck? Holy shit, to bylo rychlovka tohleto. Tak to je hrozně easy, že jo, mi nehrá. Proč jsem tohle nemohla hrát? No to jako neznám, to je docela těžký, upřímně. No samý pro gameři tady, čověče. Hmm. Aho! Nejlepší na Bavaře, Hexagon. Ty krása. Já nemám ráda Hexagon, já nesnáším Hexagon. Asi jsem jediná, co nesnáší Hexagon. Ale sorry, jako fakt, ne. Tohle je nejblížší mapa. Tak přátelé, originální finále vedle Royal Mountain. Pojďme na to. Toto je mapa, která je strašně jednoduchá a zároveň strašně komplexní v tom, že máte tři možnosti, jak to hrát. Buď to dropnete a vyšlapáváte ostatní prostor, nebo zůstáváte úplně nahoře, a nebo spadnete někam do prostoru a tam dáváte tiptoe taktiku. Tiptoe taktika je to, že vy našlapáváte postupně na ty jednotlivý, říká tajly, a ty tajly tam potom zůstávají o vteřinu a půl díl. Je to náročný, je to zajímavý, je to technicky proveditelný, ale zároveň to vyhrává partie. Tak tady vidíte třeba kotel mrkvého, který už je ve druhém finále, by the way, myslím. Mm-hmm, jo, s tím, že teďko použil tu taktiku, ale zároveň vidí, že pod ním jsou až tři hráči
a dokud tam ty hráči budou, tak se to moc nepohne. Ovšem jako tady naprosto krásně odřízl ten prostor těm ostatním a tady má svých pár tajlů, než spadne dolů. Tak. A let's go. Zatím jak vidíte, situace je taková dost jako vyvážená. A tohle je poslední prostor a je tam pořád 8 hráčů. Takže kde bude ten poslední teďko? Kotel teďko udělal hroznou chybu, ale pořád se drží, ale bohužel to nevyhraje, protože je na špatném místě. To je smůla a vypadá to, že to budete Magician? A jo. Magician to vyhrává, gratuluje. Ty brďo, fakt kousíček, ale to bylo dobrý. Jí. GG. Máme GG mode? Nedá to říkám, ale já jsem odpojený. Aha. Jo, mě taky no. Disconnect. Taky mi to spadlo. Jep. Počkáme. Lakem je se krásně, uvidíme se zítra. Na YouTube to. To bude halus, ty jo. Spadlo to aj adminum, to je výborné. Mělo by být hovory. Yes, přesně tak. Peťo, asi už bohužel budu muset jít. Pozdravuj za mě ženy a Vajko zbohem. Třeba není Irel turnaj v petangu. Ty bych asi tě zničil, kámo. V petangu bych vás zničil. Já bych všechny zmlátil tím kladivem, takže bych vyhrála vlastně. Ale tam není kladivo. Petang jsou koule. No však, a tak s koulema to, to není s kladivem určitě. To není petang, ale. Tak nevím, co to je. Kroket. No, to je kroket, no. Ne, kriket, já nevím. Ne, to není ani... Já fakt nevím. Ty znamená úplně svět klules jak já, to je výborný, ty jo. No. Je to perfekt, ano, je to perfekt, no. Kriket. Je to kriket. Actually. Má se to se vrátit zpátky na Twitch, mám tam 15 zubů. Ano. Nevím, zatím začíná mít takový pocit, že to bude mít smysl, to jako je tak nějak nařadit ty streamy, no. Že třeba já už to teda takovou ohlásím, 1. června bude prosím má speciální podcast s Flufem a jeho manželkou. A jeho manželka bude mít pro vás připravený pole dance, bude tančit u tyče. Aha. Jo. Bude to takový podcast prostě o životě, o práci a o tomhle, takže připravte se a člověče, já bych to asi hodil klidně na YouTube. Že to je podcast, že to je takový prostě jako... Zajímavý téma, no. Ona vlastně, ta jeho manželka dělala pole dance na badmintonu. Ona je mistryně republiky pole dance. Fakt? To fakt? Jo. Giga woman. Je no. Absolutně. To teda, no. Já vám dám jediný YouTube, ty vole. Dobrý, tak teď se teda čete svaky zeptám. Na který jiný streamer se koukáte na YouTube? Na CZK scéně. Ano, opat, jasně. Vím, že Starak streamuje v pondělí vždycky na YouTube. Je tu ještě někdo? Natila. Natila Omegalu. Kámo. Natila incident. Ano. No, tak jo, Dušan vlastně streamuje, to je pravda. No, no vlastně my jsme s Dušanem, jak někdo streamují hry, že jo? Reálně. Na YouTube? No. Ještě Rob, ne? Teďka, no tak. Jo, to je dobrý point. No. Rob streamuje třeba Age of Empires, jasně. Jo. Jo, počkej, tak já vás takhle nemálo do prdela, takže třeba Maťo taky. Mikýř. Jo. Jo, Mikýř má na YouTube, no, fakt pravdu. Je tady menší konkurence, zůstaň tu. Hele kámo, ale mě tam nejde o tu menší konkurenci. Tam jde o to, že já prostě chci být na platformě, která dává smysl. Ale zase, že bych chtěl být jako jenom na jedný, to určitě ne. Já třeba klidně udělám i stream na TikToku, když to bude dávat smysl. Jo, ale já prostě potřebuji vědět, že to bude dávat smysl. A hele, to kámo nezjistíš jako z jednoho týdne streamování. Ani z měsíce, to je prostě strašně krátká doba. Já jsem 10 let na Twitchi a jsem 17 let na YouTube teďko. 17 na YouTube, ano. Vlastně kdy ví, jak to půjde, no. 17 let na YouTube? Jo, od roku 2006 na YouTube. To je scary. Jakoby tvorbou, nebo přímo jako založením účtu? Založením accountu.
A tvorba okay. Si nás třebala. Mm-hmm. Rášný stream je tady a herní na Twitchi, no a tohle je právě ten problém, protože herní streamy jsou najednou lepší na YouTube kvůli ty kvalitě toho obrazu. Kvár, já si chápeš. To taky myslím, no. A teďko, WTF ty vole, jo? No. To se pak jako hrozný bordel, no. Twitch má prostě v tomhletom zastřela lepší tu moderaci, podle mě. A to je jakoby integrace s tím chatem. To je jednoznačně, no. Jo, díky MediaShareu. Ban nás nemůže rozdělit, takový, no. Napsal. Co? Ne, počkej, já nevidím, kdo nejde. Moment, jak to já to do nejde nevidím, protože já mám zabavit ten Twitch, to píči. Oh, no to je jedno. Damn. F. Damn. Rip. F. A se zrušte levní sobě, že to nic nemáš, ne? Ne, máme, my máme, hele, z každého tier 1 membershipu máme třeba 30 korun. To je úplně chillu. Pokud budeme mít 3000, já budu spokojený. Tak. Teďko vás je vám 180. Za můj dobrý start. Prosesílám vám všem kód, všichni máte okay, díky, kód díky. PM, jo? Zasátuje se za chvilku. Tak, já se mezi podívám na výsledky. Tak kámo, kde je Kikika jeho gifted membershipy, ty vole, když ho člověk potřebuje? Ne, asi Kikiku. A medník. Kde mám suba? Tak, jak jsme na tom? Bracket? Ty, ale jak je neprve tam hodně, že nejdu giftovat té jedna suby? Jak to, že ne, ty tady? No, já jsem taky giftoval té dvojky. A taky to nechápu, čím by to mohlo být. Dej to najdu podle, pak je tady super sticker, super chat, členství a darování členství. Dobře, no, tak já to hodím do toho. Máš to ve stafu, když tak jo, ten kód čeky, už to je. Ty, čem je tohle to mohlo sakra bejt, ty jo? Opačkej, já zase nevidím, jako nevím chat. Zobrazit chat, jo. Test. Jak budeš dělat to, aby to byly streamy s spamem mezi kanály na videu? Jo, teď se prosím vás všichni podívejte na stream. Ukážu vám to, jo. Petře, joiní se. Vydrž. To je vteřina. Ne, vydrž, to není jako... Říkám, že to je vteřina, se. Jo? Otevřeš kanál a tady máš záložku živě a tady je ten stream. Takže ty to vlastně mezi videama ani neuvidíš, protože to je úplně jinde. Je to úplně jak shorty. Ty jsou taky prostě úplně jako v jiný záložce. Tak to je všechno. Easy jo. Business. No. Jdu se joinovat, jo? Počkej, v kolik je start napsaný? Já myslím, že mi to tam bylo... Jo, 20... Dobrý. Prostě až tam budou všichni, jak se to startne, tak prostě lepší se tam s nimi joinem, že? Tak, výsledky, jo. Moment. Výsledky, po první hře, plus... Nic? Je to úplně jak shorty, přesně tak, no. Počkej, já mám teďko stream na homepage YouTube. Fakt? A tady to je akorát 1000 lidí. 1200? To je divný, ne, ty vole. Když počkej, to člověče bude asi podle něčeho... To bude asi podle něčeho fungovat, ne, ty vole. Ono tě tam hází automaticky vlastně ty živé přenosy těch lidí, které odebíráš na YouTube. Takže možná jo, pro toho... Jo, takže to je pro moje diváky na homepage. Jo, přesně tak. Kávo, achore, děkuju za 5 členství, ty vole. A děkuji Honzovi za 10, ty vole. Vy jste se úplně zblázili, děkuji vám, chlapi. Členem. Ty krásu, a děkuji Sexátu. Let's go. Hele, oni vám nefungují arty, takže řeknu. Uuuuh! Děkuji. What the fuck? A to musíš dělat za každý ten alert. Adélo, já jsem rád, že mluvím. Elumon se stal členem. No počkej, je tady čete teďko někdo nový, kdo semka nikdy jakoby nepřišel a přišel z main page kvůli streamu? Z Horty.cz se stal členem. A chore, děkuju za 10 subů. Blázen. Ty krása. Blázen. Let's go. Simislav se stal členem. Jo, takže ono to kámo fakt funguje, ty vole. Ty kámo, tak jestli jsem schopný být na main page YouTube, tak to je daleko lepší, než být na main page Twitche, že jo? Marek Novotný se stal úplně, členem. To je úplně šílený, že když se na to zamysleli. Achora, děkuju. To je má speciální alert. Alexandra Štěpánková se stal členem. 10 subů od Achora.cz. Děkuji.
Dominik Bárta se stal členem. Teď někdo píše, tak kde najdete kód. Kdo jste v turnaji, tak kapitáni týmu, pokud jste, tak musíte být na ovačem Discordu, se stal tam vám členem. To vždycky hází. Já. Na YouTube je úctivý s ligy na Twitchi. Hele, vy to jak nechápete jednu věc, ono to kámo není po počtu diváků, ono to je o komunitě. Toto je právě ten rozdíl, jo. Ono je totiž strašně jednoduchý mít na Twitch na streamu 10 000 diváků. To není těžký. Tam jde o to, z toho členem. Udělat lidi, kteří chodí na streamy pravidelně. A tohle je vždycky ta největší challenge prostě, jo. Proto já jsem byl na Twitchi vždycky tak dlouho, protože mít tam kámo lidi Ladicek, Travnicek se stal prostě členem. Raketu let, že jo. No. Děkuji vám za snadství, děkuji vám. Ondřej, Jirka, William Hoška. William se stal členem. Box of Memes. Kámo, ten nickname. Box of Memes. Memes. Lagier se stal členem. Ach jo, kámo. To je bolest. Jakub Jančík se stal členem. To je v prdeli, já jsem prostě zapnul stream, všechno funguje krásně, obraz je krásný, zvuk je úplně v pohodě, ty vole. Vibo.cz se stal členem. Ach jo. Si nemáš na co stěžovat, ty brdě. To je v prdeli, no, lidi subujou. Já nevím, co mám dělat prostě, ty vole. Michaela se stal členem. Byť šťastný. No ale jakoby, hele, ale jakoby teď no. Si představit, bych já, jako top 2 streamer na český scéně lívnul Twitch prostě. Nebo top 2, top 5 budeme fairový. Killer se stal členem. Kápeš, jo? No. To je úplně šílenství normálně. Jako když je schopný lívnout Twitch aj no, ten, že jo, ježišmarja, Ludvík, tak proč ne? Se stal členem. Dobrý, ale Ludvík dostal milion dolarů. Ano, kápeš. Ano, prostě. To já se kápeš. Dostal prostě jako jo. No. Ještě, za kým napiš? Zatím. No. Věčně naštvaný se stal členem. Ne, hele, jakoby, určitě neodcházím z Twitche, nejsem blázen. Zase jakoby čulujem. Budeme to asi Twitche jakoby Adam testovat. Adam Kocůrek se stal členem. Jako kdyby YouTube trošku zpracoval jinak ten chat, by to bylo no, velice fajn. No ale ono je otázka, jestli to chtějí dělat, členem. Rozumíš? Kvarkýsku, děkuji za 10 subů, ty vole, ježišmarja. 118 se stal členem. Děkuji. A to jsou teda ty T2-kový suby, to jsou T2-ky, no. Nebo to může být? T2-ky. Okej, huge. Čete, můžete prosím vás tady poděkovat našim gifterům. 47 se stal členem. A gifterkám. To bych vám si jakoby existují ženský, co si kupují sami suba, ty vole vlastně. Hitple se stal členem. Já jediná hloupá, ty jo. Já taky, tak jsme dvě hloupí asi. Nice. Kde je problém? GG jsem mimo. No protože já mám pocit, že třeba živí třeba 20 hloupí. Možná aha. Pocit i víc, ty jo. Jep, to bych se vůbec nedívala. Jirka Hruška se stal členem. Ty jak já mám tady, vůbec. Jste všichni tady nějaký strašně rychlý, ty vole, ale jakože úplně šíleně. Tohle ta vůbec jak se prochází člověčím timingem. Když jsem člen zadarmo, tak chci prostě kuchu. Musíš jenom nějak random jako... Já jsem to posrala. Tak jo, to musím skočit, pojď. Ty bláho. No to ne. Jira Beran se stal členem. Do prdele. Ta-ta-ta-da-da. Už jsem in. Davak yes. Se stal členem. Doskákala jsem, výborně. In. Doslova? Jsem tam. Vajco, dobrá práce. Moravák GG, hej, co to je? Tak to zase vystřídáme, jo? Adel. Jako to skripty, je to skripty. Ano, takhle to je ve scénáři úplně všechno, teda... Kladiva se stal členem. Jinak vteřinu. A chore, děkuju za 10 subů, ty vole, ježišmarja. Já ti budu muset dát VIP. Streamuju přes AV jedničku, ano. Terina potržítko ano. Se stal členem. Ano. Kámo, děkuju, veliký hype. Dominik Lašo se stal členem. Já už se těším zítra, jak to bude, že to budou lidi u opata, budou hejtit lidi, co mají uměřit. Potržítko.cz se stal členem. Bude prostě jak na Twitchi. Ty máš suba tamhle u toho. Bax.cz se stal členem. Bax.cz, počkej, to asi byl slabý chyba, ne? Jaho, děláku, čau, ty vole.
Zdar, ty stará vojna. Počkej, tohle je actually hodně chytrý, to, co oni dělají. Matej Katuška se stal členem. Počkej. Come here. To je actually fajn, ten strat. Norve X se aby se to členem. Nedoplatilo, ale Eli. Yes. Prosím tě. Ano, no, no, no. Amy M se stal členem. Já, která má platinku v Hollow Knightovi. No, super, ale ne ve Fall Guys. To prdele. No, no, přesně tak. Přesně dneska se stal členem. Dobrý, all good, all good. To je skoro jak ten Petang. Obijáš kabeláč se stal členem. Padli. Mikes, oh no F. Krávo. Počkejte, ještě stačí, aby vypadly 4, držte se. No a to není vůbec jednoduchý tohle. No já vím, ty, že jo. Nedrž mě hajzliku, já tě vidím. Ty vole. Už jenom 3? All good, all good. Všechno Jen dobrý. Se stal členem. Všechno dobrý, ne! Hajzlik mě trpěl, sám spadnul. Easy, jsme tam, jsme tam. Jen svět se stal GG, Eli. Ach jo. Děkuji vám za to podporu, děkuji vám všem. Děkuji Achore, veliký hej pro Achora, prosím. Pokud to zvládneme dál. Členem. Já si ho tiež platím sama, dobře Dádo, promiň. Millennials in game se stal členem. Jedem bomby. Jedem. Jak nula, tak se stal členem. Takže už zůstává jenom Vajcochlap a Peťa? Jo. Let's go. Vajcochlap? Rolfinzor se stal členem. Chudák. Jo, děkuju velkorně, takže ono to, on ten YouTube membership se giftuje v okolo $5 prostě. Jo, já rozumím. Jo, aby tam lidi nemohli nagiftovat prostě jak, jo, chápu. Děkuji. Ne. Proč jsou tady to prdele všichni ty zvířata, byly tady dvě. Víš, co řekneš nasranýmu nosorožcovi? Ne. Zebra. Proč tak roztáhlej ksicht? Jako White the long face, jo. OK. Už jenom 15 vteřin, Petře. No, tohle, tyhle, je takový to jako... To dáš easy. No, výborně. To je třeba vůbec, jak se tady mezi třema, ty vole. 7. Je. Vajco dostal vlahy. Vajco vypadl. 3, 2. Easy. Nice. Krávo. Okay. Not even close. Not even close. Děkuji, Remonte, děkuji. Kubo má tier 3, děkuju Kubo. Děkuju. Ohnoutka se stal členem. Proč stojí naše tier 3? Uuu, final! Jak Sagon? Petře? Petře? Je to, já to vidím. Petře. Zapínám monitor. Ano, zapínej, dělej. Tohle je tvoje mapa, chápeš? No, to sice je, ale záleží, kdy se spavnu. Kolik nás je? Potřebuji počet, 9, jo. To musíš vyhrát. 9 a to bude hnedka dolů, jo. Já půjdu taky. Žádný pressure? Já půjdu takhle. Žádný pressure, ale musíš vyhrát. Jep. Už tam jsou? Ty vole, si děláš srandu. Pěkně. Pěkně, drž. Nice. Jseš výborně. Tady to pošlapej asi víc. Ten vajkon dostat. Ajde. Vole. Nevadí. Pod tebou zatím furt nikdo. Ale jste všichni na stejný úrovni, jakoby, no, takže jako... Už ne, no. Že te hypujem. Tohle je v hajzlu. Co zmakneš? Ah, pytle.
Vezmeš, začnou padat všichni, počkej. To pytle. Aj. Nice try. Já jsem udělal chybu, omlouvám se. Ne, dobrý, já bych se taky nevyhrál, protože já jsem spadl z toho žlutýho. To se zná jezdila. Tak já nevím. To je ten úchylák, co na mě šahal, já si ho pamatuju. Podle ty čepičky. Jo, kapitán. Tak, customka drží, to vypadá. Dobré. Ano, snažíme se. Koliká tohle byla? Tohle byla čtvrtá, že jo? A jo. Jo, byla to čtvrtá, takže ještě jedna. Čau, Jimbro, to je můj gym friend z Twitch setu, že jo? Máš 4-1 suba, kámo, pamatuju si tě. Pamatuju se vás Elizabeth všechny, kámo. Stal členem. Víme to, jak je v tom těch 5 subů teďko? To byl perník. Kámo, děkuju. Jakub Ohnoutka, Kubo, děkuju. Děkuju, Kubo. Děkuju. Miloslav se stal členem. Já bych brečel, ale já nemám city, takže děkuju. Děkuji. Secret Pleš se stal členem. Zdravím YouTube žabičky Pípo Hej. Hrát je četvrce, to je Pípo Hej, kámo. Tady Bardisa se stal členem. Pípo Hej. Mně připadá, že některý YouTube diváci jsou docela kulturně znalí, jakoby, emotu. Ano. Tak díky Beto TV, že jo? Marka byla to jazyky, no. Podívám se. Don't worry. Sorry, já mám pocit, že BT TV ono je na YouTube mnohem díl než 7 TV, to je jako třeba už víc jak krok, určitě. Ale já mám pocit, že BT TV dokonce vznikalo v době, kdy Ludvík přecházel. Aha, jop. A oni nějak potom tak vedle něho udělali ten truffle add-on. Na ten lepší chat, ale já člověče naprosto seriózně si myslím, že on ten add-on nebude používat moc lidí. Protože půlka lidí tady v chatu teďko je na mobilech. Mm-hmm. Kápeš? A prostě ty budeš potom mít bordel v chatu, kvůli tomu, že půlka lidí má emoty a druhá půlka je nemá. Takže podle mě je to jediná cesta je prostě udělat si metu z toho, co tu je. Chápeš, jak to myslím. Jo, ale tak ono to platí i o Twitchi, že jo? Tak no jasně. Lidi, co jsou na telefonu, tak taky nemají 7 TV emoty, že jo? Mostly. Nebo vím, že na to nějaká aplikace je, počkej, ale vážně, není náhodou chatterý na jo, počkej, máš pravdu, není ty. Není, no. Ale nějaká aplikace na Twitch emoty je, to vím, no. Nebo jako na 7 TV emoty na Twitch je, existují, ale teď nevím, jak se jmenují. Hmm. To je, někdo z chatu to tady určitě bude vidět, možná. No, ale ono to je jednoduchý, to jsou prostě extrémní věci tohle. Děkuju, Errore, děkuju moc. Že prostě, chápeš, ty chceš, aby to bylo komfortní, prostě bylo, že přijdu, zapnou stream a neřešíš mrtky. Neřešíš update addonu, neřešíš prostě ty vole nic. A toto je prostě klasický problém. Kvůli tomu já třeba doteďka nepoužívám Chatterino. Protože já chci vidět ten chat, jak vypadá v normálu na Twitchi. Pro lidi, chápeš? Jo. No. Error by night se stal členem. Takže jo, už mi to posílali. Ajo, Kristýno. A chatsen, jo. Chatsen a denk chat. Takže normálně jsou prostě aplikace na jako externí emoty do mobilu. To je super. Akorát teda škoda, že to asi lidi neznají, to tak no. Když už jsem u toho hezky rovnou asi stáhnu. Odcházím, Honzo, už to píšeš po 8. Chatsen. Já to vidím. Ale on chce, aby se pozdravil. Jeho odchodu. On touží potom. Odejdi, prosím tě. Už. Prostě odejdi. No. Tak schválně, jo. Mám iOS. Chatsen. Chatsen zábava. Broadcaster VIP. Muteček jeho názor, co začíná ty vole. Let's go, pojď ke mně získat. Jo, Kotíku, prosím tě, zapni mi anketu, anketu a zeptej se mi tam, kdo je na PC, na mobilu a na televizi. Mm-hmm, to je všechno, ne? Telefon je tablet. Jo. Takže iOS, Android, televize. Ne, iOS, Android. Mě zajímá jakoby zařízení jako takový. Protože mi přijde, že tady je hrozně moc lidí na televizích. A to je zvláštní. Mm-hmm. A co herní konzole? Herní konzole se bere jako televize. Kotík neví, jak se dělá anketa. Já taky ne. Ježiš, vy jste fakt mentálové. Dole je vytvořit anketu. Přímo tlačítko. Doslova. My to tam, že nemáme. Já to taky nevidím. Fakt ne.
Ne, fakt ne, doslova. To si děláš standard. Doslova ne. Aha, ok, takže to je. Na čem se koukáte na stream? Otázky. Podle mě to u Výborně. Tebe může dělat jenom Jacob, čověče. Mobil, tablet, televize, a co je to třetí? PC. PC, jo. PC. Jo, takže to člověče možná, možná, že k tomu třeba větší práva, jo? To je dobrý let's vědět. Go. Tak a tak. To už jsme dneska měli, okay, tohle zvládneme. Last round. Děkuji, Šimo. Ještě máme šanci. Let's pome. Go. Boink. Já jsem to špatně skočil. Já celkem taky, ale to nevadí. Furt jsem rychlá. Faster than the speed of light. Whee! Hladivo blbý. Ty pičo. Kámo, to je Sonic tohle. To je Sonic, jsem in. Dobrá práce. Nice. Já si taky. Tam skoro jsem. Já jsem tam. Ty vole. Nice. To ne. Full team? Pojď. Yes. In. Full team, bodíky zdarma. Stonks, děkujem. Děkuju, Léne. Děkujem. Mně se špatně s televizou odpovídá, já jsem musel pustit na PC odpovědět. Aha. sorry. No. Oh. Ježiši Maria, to ne. Na sorožci? Ježiši, yes. Zase, proč? Byste přetahujete ty zvířata, já nevím, no. Tím chceš naznačit, co? No. Já vím. Jasně, no. Naznačujete akorát vy dvě celý stream normálně, fakt, ty vole. Jo. Normálně, jakýhle věci dělám já? Tady je jako platformička ještě, jo, okej. Okay. Že ten nedám vám Instagram na holky. Najděte si ho sami. Tak. Pěkně. Pozor, kráva, no to je jedno, to se ražec. Kráva? To jsou krávy. Je to nosokráva. Jo, to stejně jako pražáku. Ne! Jsem out. Petr trolí. Když zvládneš během tři pokusu, jak se jmenuju na Twitky, tak pošlu dalších 5 předplatných UL. No. On jde po mně, co mu je? Ona mi šahá. Má tě rád? Já jsem out, že jo, ale. Kubo, ale já potřebuju nápovědu, ty vole. Ona mi sáhnu. Dáš mi nápovědu? Tohle to je šikovný. Ty brďo. Jsem pokukal strategii, to nějak půjde tohle. Ty brďo, ne. Čtyři, tři. Okay. Stay in? Výborná práce. Já ano. Dva yes. Co? Taky? Co? Hele holky, potřebuju poradit. Jako pohnoutka, to může být stát, si budu na Twitchi. Jako pohnoutka? Ty brděl, není to kikík? No, kikík to podle mě určitě nebude. Kikík má normálně kikík, jakože nickname no. Na YouTube. Jo. Kdo tam všechno má T3? Atiov, ten to nebude, kikík taky ne. Že by to byl kámo medník. Sebif? Ne, medník ne, medník jsme jinak. Sebif, ještě mě napadá. Seba je tady včetu taky. Je tam taky, jo. No. Okay. Dobrý, budu přemýšlet potom dál, teď se budu snažit nespadnout. Co to je tohle? Já to neznám. Že by to byl Jakub, to je, no ale tak jakoby... Jo, jasně, je to on, ty vole, že jo. Jakub jméno mé, mé té trojka, že jo. Let's go. Odhaleno. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího naprosto kekolozního testu inteligence, a to je dávat bacha na míč. Je to vlastně strašně jakoby jednoduchý, chlapi přesně vědět, co mají dělat, mají si vyhejbat koulím. Jo, takhle třeba Mikkel se taková v ruce kouly, hází a týbek nechápe, jo, to byla Eliška samozřejmě, že jo, a dostává díky, přes díky držku, díky moc. Tak, takže Mikkel se jako tady šikalný pomocí svých koulí Elišku. A zatím se to moc jako nehejbe, no. Běž. Už chybí jenom jeden, aby vypadl. No. Eliško, dej mu.
špic, tak nic. Okay. No. Asi utíkej spíš, vidět, ale než se eliminovat. Zázení kolik svých zkušeností. Ne no, jako manipulace koulí to není moje tohle. Tak pozor. Další hod a další a Eliška vypadáváme, prohrává proti koulím. A pořád žije, pardon. Co děláš, vole, mě podceňuješ, drž bubu, to je fakt. Máte, ne? Ne, nic takovýho. Prostě utíkej asi pryč, jenom možná. Hry to na čas. Dobrý, hold on. Já jsem akropat. Jaký napadlo tě třeba jakoby jít jinam? Ne. Jako, taky mi to napadlo, no. Jako třeba... Já se s Mikesem jsem tady nějak pokočkuju. Už to začalo ten duel, tak to jako musí skočit. Jako tady těch kolivou máte nějak blázen, ty vole, normálně. No. Ale když jde nám o body, ber čáru. Pohodě, úplně v klidu. Kulhánek Jakube, děkuju za ty suby, děkuju. Kulhánek, Krevy, Michal a Jakub 88. Ty vole, čau, je to Kubo. Možný tohle. Vítej zpátky, ty vole. Jsme se dlouho neviděli. Revy, pokud Jisko opišel, se stal Dobrý. Členem. Ty jo. Mikeses, ty jo. Normálně takhle po mě trfala takhle koule, to jsem ještě nezažil. Michal se stal členem. Zase má čeky bán. myslel jsem, že je 15, no. Nebylo. F. No pak zjistil, že to byl nesorožit. 4 kup 88 se stal členem. Kamo, tady vypadnu hodně rychle, si myslím. Tohle vůbec neznám. Velkorne, tohle je dobrý vědět, takže moderátoři by normálně měli umět používat to, jo? Používat tyhle ty ability. Kdo je intečko? Já spolu navigovat. Eliška? Mhm. Jenom Eliška, jo? Yes. Mm-hmm. Tak jo. Hele, je to jednoduchý, choď za Mikesesem. No. Protože on zná tu trasu nejlíp prostě, jo, tam není o čem. No. On bude prostě potom mě tady, on bude potom přebíjat zleva doprava. Vlastně bych normálně prostě přebíjal úplně stejně. Nebo si případně můžeš stát na jednom místě, ale on to je fakt hrozně jako odrožku, no. No je, no. Jak vidíš, no. Prdele. F. Ach jo. F pro Elišku. Já si říkám, to neznám, no. Čau, Štěpáne. Já se říkám, líbí, jak Štěpán, se dostala přestala pro mě pracovat a je pořád v chatu prostě, jo. Že bude práce Tankyňos. Jupík se vrátil. GG Alkane, ano. No, ty brďo, chlapci, to má takovou tohle. No, tohle možná člověče i ten Mikeses by mohl. Jo, takže já tam musím moderátorům umožnit, pokud to je aktivní od YouTube, jo. Hele, a to napiš si to, prosím, ty tohle informace. Takže ještě jednou. Napiš někam jako do záznamu, ať se to pamatujeme, že by se měli dát aktivovat ty funkce na YouTube pro vás. A i Mikeses F. F. Takže intergalaktické finále, je to Hunteriko a potom Vivi z Final Fantasy 9, ten Black Mage. A je to ta znova Adamko, který to už předtím jednou vyhrál, mám pocit, a vyhrává další jo, zápas. Jo. To je frajer, ty vole. Ty kráso, nice. Morf. Zase pay to win skin, já to říkám celou dobu. No jo. Nechci ten xenomorf. Tak a to je... Ještě jak to máš Petře v chatu. To je pátá hra a teď budeme čekat na výsledky, jestli jsme se dostali dál nebo ne. Jo, takže já tam zatím solo. Můžeme, tak nás sezvi, nebo sezvem nás. Jo, tak dáme lobby, pak když tady dáme kustomky s chatem. No jasně. Tak by nemohli, že? Pět her u konce, ano. Počkej, tady je kámo, tady je 1000 lidí a 1000 lidí hlasovalo v anketě? Je to možný? Tak. To si děláš ono, model, ne? Jsem ani YouTube ti skoro nedá ani jakoby šanci chatovat, aniž bys něco neodkliknul pomalu. Je takhle, aha, okay. Tu anketu máš přes celý chat skoro, jo, takže. Já to asi i klidně ukončím, okej, okay, tak to je hustý. Nice. Jo, takže tak koukám, že na tabletu je tady spousta lidí, fajn. Čekáme na výsledky, že? Hele, dobrý, tohle je dobrá otázka, daj se taknout dva lidi v chatu? Ne, to kámo funguje úplně normálně, vole.
Tak mě tečete někoho teďko v chatu třeba 3 lidi najednou. No, je to jako prostě protesty, vole. No, ale to úplně normálně funguje? To mě teda upřímně přijde, že teda tagování úplně stejně jak na Twitchi, jakože to je úplně stejný. Jakože opravdu neironicky to je úplně stejný. Ha. No. Jo, já vás zatím pozvu, holky, sorry. Mm-hmm. Já akorát mám asi Adelu v přátelích, ne, takže... Jo, nějak se sezvem. Invite. Jo, takže já tě... Já mám lípnout to jejich lobíčko? Jo, můžeš lípnout, můžeš lípnout. Okej, okej. Jsem nějaký s tebou v lobby, je to tvoje lobby, takže to se zvyklidně a pušť to. Jo, já se vás potřebuji najít, no, počkej. Ne, to není Vinxen, Fallout, Cotix, ne. Vajco, Adel, pošle tam, když tak asi... Máš to v DMkách. A co to je Epic Tech, nebo... Jo, jo. Obojí. Epic to je teda. Obojí. Dobře. Tak to by snad mělo jít. Mně tady chybí kekvé. Ed? Vole. Spoken like je trů chábr, ty vole. Badič se stal členem. Máš tam friend request? Mhm. Děkuju, Badě, děkuju, vítej. Jo, pošli mi Vajco jenom ten, pošli mi Nick. Dobijem, já se skopíruju. Jako zatím klidně prostě pust to duo třeba. Když to hraje, nevím, to, než nám ceknu. Čekaj, ty to máš vlastně stejně, viď? Friends, search. Yes. Děkuju, Johnny, děkuju. Jo, takže ty můžeš na YouTube. Hele, já už tam mám exkluzivní smlouvu s Twitchem přes rok, protože mi to zrušili. Ty jediný, co nemůžeš dělat, tak je to, že bys se streamoval najednou. Na YouTube a na Twitch. Content update. Jo. Jsem si tě přidala, ale? Mhm. To nejde. Mně chybí kňa. Chce to po tobě restart, když tak. Tady máš kňa. Dobrý. A to ještě možná máš třeba tohle. Tak. Sorry, invite. Okej, okay, to bylo fakt na hlas, dobře. Invite. Ty vole. Okej. Okay. Confirm. To bylo vejtu zánka nám. Po mě to chce taky asi restart nebo co? Jo, je tam nějaký restart. Okej. Okay. Tak. Jaké výhody má exkluzivní smlouva? No teď už žádný nejsou. Já mám jako jeden z málo lidí na Twitchi pořád tu starou smlouvu. Tu, co má Vojta, Herdin. No ani Fetý, kámo, nemá, ty vole. Vojta, Herdin, Snapy a já, to myslím, že máme. No. A s tím, že podmínky na YouTube jsou aktuálně úplně stejný. A jediný prostě problém, nebo budeme říkat problém, tak je v tom, že ty prostě nemůžeš mít zapnutý stream najednou na Twitchi a na YouTube, pokud jsi Twitch partner, což já jsem. Donovol, to tak bývá, no. Přesky tak baho, pojď se donate. Díky, máš invite, jde ti to? Mám, ale jsem vypadl, moment. Jo, můžeš mě pozvat, já jsem se restartla, když jo, tak. Jo. Tak jsme ve 4 potom, super. Je tam nějaký content update, tak se to jenom restartní a... Jo, lobíčka jsou pro 40 lidí, přesně tak. Protože ty se jako dostáváš do hry tak daleko rychlejc. A hlavně ono se zdá, že oni řešili nějaký problém se stabilitou hry. Takže ty 40 people lobíčka jsou prostě lepší, no. Díky, ty hraješ bez nás? Jo, já se rozehrávám. Ach jo. No já to je, dobrý, tak já to líbnu. Já jsem tady třikrát spadnul teďko. To je hrozný, ty jo. Ahoj, ale já proto se zívám lidi a ty jdeš solo. Hele, já jsem Alte 4 viděl akorát u Fetyho a přijde mi, že to je fakt jako hrozný odpad ta hra. Jo, protože se znám, ale... Nevylučuju nic, to už jsem říkal 100krát. A jediný prostě problém je v tom, že já mám aktuálně hrozně moc jakoby her v backlogu, který si musím zahrát, jo. Ano, i ten vyjebaný Gothic ještě pořád třeba. Jo, hele, já Eliško nemůžu... Vydrž? No. Jo, teďka se mi něco stalo. Jsme v backlog klávesnice. Aha.
A už. Zkusit, taky. Accept. Jsem in. Máš tam, výborně, let's go. Dáme solo? Tak. Solo dáme asi, že? Nebo squads? Dej squady. Dej squady. Let's go. Jsem 11. OK. Snažil jsem se, děkuji. Teď ready. Ready. Bude tak nějaká reakce třeba na Radyho? Ne, na Radyho ne, kámo. Sebeřan se může jít vylízat anál třeba. A obecně jakoby to téma je takový dost složitý, takže to nechám prostě ty vole úplně jakoby pase. S tím, že já asi zítra se prostě budu věnovat nějakým věcem. A zítra nás čeká potom večer s Indianama a Last Holiday. Jo. Zítra je hokej. Ale mi dure, ale ty vole, to prostě není dobrý nápad, no. Že bychom jako zítra udělali watch party hokej, jo. Na streamu. Ale připomeňte mi to prosím vás, ty vole, po hře. Na tím se zamyslím. Watch party k hokeji? No já tam mám ty práva, ano. To je ten problém, no. A já se fakt nejsem jistý, protože... podle mě nikdo ty watch party na YouTube nedělá právě kvůli tomu, že nemá ty práva. Jo. A zítra bude stream? Ano, zítra bude normální stream. Jedem. Jo, a zítra hrajeme i my i Slováci, jo. Prtale, debilní dveře, kurva, do hajzlu. Mrtka plesně má rozbitá, ty vole. Pustně. Vypadni síre, ty vole. Dobrý, pardon. Nebudu zprostěček, máš tady děti v chatu. Praní teda. Jo. To je špatný, teď jsem pozadu. Do pytle. Tak. Já jsem asi druhý teďko. Jo. No já jsem in. Vy? Jo, přece že to budu mám. Bude zítra zase stream na YouTube. Ano, protože já nemám kde jiné streamovat. Jo, takže já bych musel zítra na hokej, kdybych chtěl dát zítra hokej, tak bych musel být opravdu jakoby jenom s webkou. Ale já se chlapi rozmyslím zítra, no. Jako, nechce se mi úplně dělat watch party hokej na YouTube, no. Ale, jako pokud to nejde jinak, tak... by to člověče možná šlo, no. A proč ne? Ne, protože teďko... Protože tady je teďko úplně jiná skupina lidí na YouTube, než bývá na Twitchi. Chápeš? Rob třeba streamoval Eurovizi, ale kamo Rob, ty vole, že? Pačkej, Rob restreamoval Eurovizi? No. To si děláš, prdel. Nevím, jak se mu to povedlo. Ale... Kámo, za tohle by si dostal na Twitchi normálně permu. To není možný snad, ne, kámo. Tyhle, a tak to je strašně jakoby debilní halu s těma právama tím pádem. A prostě dobrý, chtěli byste zítra streamu z hokeje? Akorát, že víte, co je problém, já jsem zítra slíbil Fialovi Last Holiday. My hrajeme první a pak hrajou Slováci? No, takže já bych chtěl možná skipnout Slováky tím pádem. Ale teda, jakoby ozvu se, protože... No, nic. Mám nějakou... Jo, takže já bych dal prostě třeba na začátku streamu jídlo, vole, a dali bychom prostě talk a hokej. A potom třeba v 7 bychom dali prostě Last Holiday. Naps.
Fraj nemá moderátora, to je v pořádku. Nemůže nic rozjebat. Uda. Nemůže streamovat hokej nikde, ale já mám dohodnutý práva na studio ČTčka, ale na Twitchi. Já to jsou ty mezipauze mezi tím. Nicméně na YouTube to podle mě nepůjde, takže to prostě uděláme tak, že bychom měli akorát webka stream, no. Buď party. Čau honáči, hele, já jsem fakt nadšený. Já jsem jakoby nadšený z YouTube zatím, a teda spíš jsem nadšený z toho, že jsou nadšený lidi. Akorát mám méně subů, což je tam možná jakoby může být tím, že třeba streamu tady den. A co je tohle? To jsou prostě bloky. Prostě se dávají bacha na tebe, najíždí bloky. Okej. Tak jak je držím, přesně. No já, to se nám někdo šahá. Jsem byl já. Oh. Co to je za zvuk? To je harassmeting the workplace. Normálně bych ho reportla. Drž píču, Aleško, vlastně. Už jsem dostal jeden ban. Jo. Nepotřebuji tady řešit další, prostě jakože čeky, harasuje svoje moderátorky XD. Do sebe reakce tohleto. Jo. Ano, ne, děkuji. Nebinární fazole. Oho. Tak ale vlastně můžeš kam obtěžovat nebinární fazole, to má pohledy. Je to fazole. Můžeš uvařit fazoli třeba. No má třeba fazole kozy? Ha? No tak já se ptám jako na reální otázky, že jo, chápeš? Viděl jsi někdy fazole s kozama, Petře? No právě že ne, proto se na to ptám. Hej, mě tady nějaký individuum chytlo. Zase na mě sáhli. Mě taky chytají za zadek, no. Normálně věděj. Střed? Ale neboj. Velký střed, jo. Vrumín, nejsem pryč. 8 vteřin. Oni to prostě skočili. Dopředu. Jdu dělat grafika relevantní. Nice, mustem. Dobrý. Nice. Co nedostal Ben X. Děkuju, Fry. Čau zahradníku! Kámo, to je moje T3 legenda, zdarnouce. Doporučil by si Subnautiku, ano. Ano. Subnautika je podle mě nejlepší survival, co kdy vyšel, který má spoustu problémů, ale ta hra celkově prostě funguje úžasně. Co to kámo dělá slow cube, protože to má slow cube ban. To je YouTube, tyjo, mám ho banovat všude, vtf. No jako ideálně. Ideálně. Moc. Plus. Aj. Ne, asi fraj, ban, bez prav. Ale čete, já dneska si udělám nějaký velký informační video, no video, spíš informace na Instagram. Vokolo toho. To mě chytala. Víš, že bude BlizzCon v listopadu, vím, no, už tě pozvali Blizzardi. Fakt? To se neměl říkat do píči, kurva. Ach jo. Líklad, no. Opět. Píči. Dobrá práce. Vlastně doslova jsem měl přesně napsáno, neříct, nemluvte o tom, že jo. Ach jo. Já to třeba možná na Twitter, no. Akorát tam nebudu dávat, jako tam nebo to, že já na Twitter nebudu dávat program, že jo. To na BlizzCon bych poletěla. Docela. Jako, je to takový pitomý ten BlizzCon, no. Jakoby, jako na akci, skvělý. Ale prostě lidi tě budou pořád mít za čuráka, no. Chápeš, prostě pořád to je Blizzard, no. Jako jo, no. Ty píčo, ne? Nice. Typ jak mě grebnul a sam spadl. Proto se mnou zůstal nahoře. Čeky jenom. Jater. Jo. Eliminated. Jsem in. My jsme umřeli. Jsme všichni out, čeky. Mrtvej kůň. Yep. Jdem zpátky do lobička. Ježišmarja. My jsme se dostali dál? No já jsem in.
Ne, počkej, nedostali co, jsme počkej, se. Počkej, počkej, co to je za finále tohle? To je squad finále? Já jsem vypad? A teď já jsem dostoupil? Ne, jako ty jsme vypadli. Jako ty jsme vypadli, no, Gigi. Počkej, takže já jsem byl jediný z toho třetího týmu do postup. Ach jo. Já jsem teď sekla ve final roundu. Já jsem taky zůstala na té plošině, co je? Já musím dát tato 4. Počkej, takže vám to spadlo? Kapu správně? Ne, ty to musíš opustit, to lobíčko. Ok. Nafidili to, no klasicky, no. Jo. No vajco chlap. S Eliškou to nafidili. Jop. Ale mě chytil typek a pak zase spadnu. Takže přátelé, mám pro vás nabídku, která se neodbítá, dáme kustomky. Holky, dáme kustomky. Když tak z nich líbnem, není problém podle mě. Já to založím, líbněte mi tu partu jenom. Yes. Já jsem líbila úplně, takže. Tak přátelé, zapínám vám tu, jo, kustomku. On tam bude nějaký delay. Takže pokud chcete zahrát, tak můžete. I3-7TR. Pošli to, když v dostávku, ať si tam joinem. No, to říkám, I3-7TR. I delay, to uvidí dřív. No, výborně, ty jo. Jsi to načítá. Ne. Co to, jak já mám dneska upřímně unavenej, ty vole. Dám s vám pár kustomek a pak asi dneska zmizím, protože já jsem dneska od 7 od rána zhůru a ještě jsem byl tyho dneska na leg day. Jsem tam. A teda upřímně, kámo, zařizovat pohřeb je teda fakt věc, kterou jsem nečekal, že budu dělat letos, jo. Mhm. Píčo, no, neuvěřitelné. Je to takový jako dost, je to takový náročný, všechno je náročný, prostě, no, jako až zbytečně mám, bych řekl skoro. Jedenáct lidí! Doslova mrtvej streamer, kámo. Já se podívám, kolik jsme nahráli bodů, čověče. Každý z nás. Čeky nahrál 19 bodů. Já tady mám 14. Adélka 10. Vajco 9. OK. Ale já bych mohl takovou zkusit zapnout nějakou tu show, která je taková speciální, že jo? Druhý dáme kolo. Třeba hexaton. Jo, dáme hexaton pro 20 lidí. Jo, dej co chceš. Čau labíci, čau. Vy máte 5 vinů? No, tak to je docela pochopitelný, no. Traje hardy. GG, nemůžu to napojit. Třeba halus je to, že jsem na Twitchi nešel tak půl roku a na YouTube vidím teďka z těch bodkal dánka jsem tady od hodiny. No tady je zajímavý totiž to, že evidentně spousta z vás nemá nikoho na Twitchi, na koho se koukáte. Což je zajímavý prostě, protože já jsem to vnímal tak, že jakoby YouTube je fakt prázdný a on evidentně není. Akorát jakoby YouTube je takový jeden velký ostrov. Twitch je takový velký ostrov, kde prostě jsou jakoby banda lidí, která chodí tam a zpátky. A na YouTube tak to jsou takový ty malý ostrůvky, takový ty malý města, že tady prostě je jedna skupina, druhá skupina, třetí a tak dál prostě, jo, což je zajímavý. Je to AV1, ano. Podívej se na začátku streamu na zaklínače, je to fakt strašně poznat. Tak. Počkej, nás je 20 na hexagon? Ještě, tak to je ta mega halus tohleto, ale jako jo. Už padám. Tady je vedle mě nějaký ninja. WTF, vypadni. Mrtvej streamer. Ty ninja? Ninja kam není mrtvej. Pro mě je. To prdele. Ne, já jsem byla nahoře. Minus patro, ty jo. Jednou jsem mohla něco vyhrát. Hrajte! Ne. Je to malá hůlka.
Dej nám ik na Adelku, je nedohledatelná sač. No, smrdí. Ale jsem in. Já jsem kvalifikovala, let's go. Oh my god. Adelo Twitch, Adelo chat chce tvůj Instagram, mám ho dát? No ty ho máš snad? No nemám. Aha. Prostě si nažiň follower easy. Však já tam ani nic nemám, hej. Když jde tohle. Jo, tohle to se obnovuje, že jo, tyhle ty tajly. Yes. Počkej, co to je? Co to je? Hexagon? Hexaterestrial, to vůbec nevím, co je. Jsou takový ty... What the fuck, co to je za mapu? Ale znáš, to se obnovuje po chvilce a ten čtverec nebo ten hexagon se jakoby stenčuje. A ty barvy jsou o čem tím pádem? O ničem. Ta mapa se stenčuje, ty čtverečky, nebo ty hexagony prostě se obnovujou po chvilce. Jo, takže ty barvy nic neznamenají prostě, jo? Ne. Okej. Okay. Myslím teda. Jo, takže tady prostě potřebuješ někoho grífovat ideálně. Asi ano. Jo. A už jsou tři vény. Počkej, jste vypadli sakra? Takhle rychle. Mě to zajímalo, tyjo. Ty krávo, oh! Ten hajzl mě fakt vygrifoval, kdo to byl, já ti dám ban. Nemysli si, že tě neznám. Citron nebo šmareš. Jsi šmare, jen. Buď silná a nepodlehni. Jo, potom tady Adelka dá jednou Instagram, protože půjde s plebama na Instagramu. Po nocích. To známe, no. Free večeře, no, no. Let's go. No. Já už tak mám free večeře, to je dobrý. Ok. Kustomky, ano. Ano. Zkoušíme teď, jak to vypadá. A funguje. Jinak je to možná dobrý point, protože já bych chtěl během příštího týdne dohrát toho Survivor. Jestli to už je to hratelný. Já to možná tyhle po těch kustomkách zkusím zapnout, abych věděl, jestli se to už jakoby jede nebo nejede ještě pořád. Červená je last? Ta vrstva? Jo. Tyjo, tak tohle je teda hrozná hlus. Jakože jo, to je finále, aha. Mhm. Okay, tak teď už to možná chápu. To je banger. Ty vole, já se tam vlastně zaseknul, no. F. Extrémně smůla. Čeňek urval filtr. Taky legenda. Fakt? No. Ten vyhrál asi třeba 15 kustomek u nás na streamu. Činda! Yes. Frajeris, Citron, kdy to byl, Tobim, Krutol a to je všechno. Čtyři legendy se snaží urvat vítězství v této úplně nevýznamné kustomce. Urval filtr, doslova. Je doslova urvat filtr XD. XD, ne? No? Jako jsem překvapený zatím, tak chlapi hrajou fakt dobře. No teďka problém je v tom, že oni jak se rozdělili jako tu... ty prostory, tak já mám pocit, že teď se akorát bude, ano, zpomalovat ten recover těch dlaždic. A ono to je fakt hrozně o náhodě. O, a Čeněk spadnul a vyhrává... Frajeris. Tak je přátelé, já vám zapnu znovu kustomku. Já to jako to otevřu. A já tam nechám ten stejný kód. A jenom vybereme jinou show, ať se sejde víc lidí, jo? Jo. Tak hotovo. Pojďte. Tady má typek v YouTube chatu to. Jo, to je ten, já jsem si říkal, to je žaluc tým. Já už to vidím. Ten Entropik. Entropik yes. Žaluc, ten je výborný.
Ty jsi zase zda dneska fakt unavený. Ty krása, to je den. Já jsem vedej chodit na Twitch, teda že se podívám na YouTube. Já mám pocit, že se vedej tohle to dělá většina lidí teďko, no. Mě to se fakt zajímá, co jak to má Rob s těma divákama. Že Rob má asi méně diváků než já, bych řekl. Jako o něco. Jestli prostě jakoby ty lidi chodějí na random prostě, jo. Nebo to jakoby je taky nějaký úplný jiný. Tak, ještě máte kousek místa. Jak se připojíštěte, dáte join game a tady máte nahoře lobby kód. Radši videa? Rozumím. Já se radši koukám na záznamy, protože se pak na to můžeš v klidu dodívat a i třeba druhý den. Jo. Že nemáš takový ten pressure toho, že to musíš dokoukat, rozumím. Ten stream. Tohle je mega zajímavý point, no. Tak bude ten ik s Milifis. Nedám ti Adali Instagram. Za prvý nejsem pasák. Za druhý ona je silná nezávislá žena. A když se ti dá sama. Že jo. Jo. Děkuji Fatilda. Fatilda 4 se stal členem. Máš pak se udělat na teaser? A se musím tě podívat, no. Na to bude víc dětí a dejte kam úplně jedno. Hele, jakoby mě děti nevadí, pokud se umějí chovat prostě. V Brně na Starfestu byly sami děti. Všichni úplně v čilu. Šli se podepsat k Fetimu, pak šli za mnou, šli se vyfotit a šli pryč. Kámo, my jsme asi postoupili. Ne, ne. Co děláš, prdel? My jsme asi postoupili, fakt. Já chci spát. Let's go! Jsme v tom desítce. Oh no. Co to pro nás znamená teda, jakoby? Hrajeme dál, hrajeme bude setká, ty brďo. Já se posedu. Ale, kuš. Já jsem nadšenej, jsem posedu. Jsem nadšen, dobrá práce. Jak se mě bude cítit úplně. Nadšením, jo, ano, jo, velmi. Jo. Ale jenom tady jako rozeberu, jo. Více dětí, více rovná více peněz. Není to pravda. Myslím, že není to pravda. Jo, ono strašně záleží na tom, jaký děláš content. A je teda jediná pravda to, že jak já ještě dělám hry, tak podle mě spoustu jakoby dětí, budem říkat mladistvých, jo, dětí je divný. Budem říkat mladistvých zajímají třeba prostě jak reakce, tak samozřejmě jak ty hry, no. Třeba Trospy, kámo Trospy, ty vole. Trospy ho jsem viděl v Brně a týpek má třeba 3 metry, kámo. Je mu asi 16 nebo kolik mu je. Jo, si pamatuju tu fotku, to byl halus, ty. No. Asi má velký nohy. Záznam nebo něco takového. Na to, že to je takový Minecraft kinder, teda bez urážky, tak jako... No teďko teda, jak mě zajímá, jak to probíhá dál teďko. My teďko teda hrajeme dalších 5 her, nebo? Dalších 5 kustovek, ano. A podle toho, jak to dopadne, tak se to vyhodnotí. Jo, a pak teda konec a na skóre seberou prachy, jo? Přesně tak. Jo. Kdo bude mít nejlepší skóre. Takže furt to má cenu. Tak tady budu s vámi čítat ještě asi dneska dlouho. Mhm. Počkej, já se ještě podívám, jestli říkám správně, tyjo. Ale jo, refresh. Tak my třeba můžeme ve velké teorii třeba po dvou hrách líznout, pokud bychom byli jakoby mimo skóre, že jo? Měj se, Šimo. Počkej, já se musím zeptat. Takže ty se chceš prostě vzdát? Ne, já se chci vyspat. To je rozdíl. Jo, tak nepostupujeme. Tak sorry, tak jsem vám dala špatný naděje. Fake info? Mě to s těma dětma přijde jako blbost a co říct mě, protože se koukám se tak co? No, ono to je spíš takový, že když třeba dám příklad, když třeba budeš streamovat Minecraft, tak budeš samozřejmě v chatu děti. To neznamená, že tam nebudeš pít dospělý. Já teďka jakoby tím říkám, že to nevylučujeme ze sebou, jenom jako říkám, že jistý content jakoby určitě láká děti víc, jo. Je třeba pravda, že určitě bych řekl, že třeba Bouchal bude mít třeba 99% jakoby diváků budou děti.
Jo, u mě to bude třeba 50. Procent bych třeba typnul. Možná 40, to záleží, no. Ale jsou i chytrý děti, to jsou, kámo, no. Čeky, viděl jsi sebe řadovou reakci XD, kámo. Jakoby jsou i chytrý děti, ale jsou i úplný mentálové, kámo, normálně, prostě. Fakt takový to je úplně klasický 130-kilovej prostě frajer, vole, který když se dělá, tak je to, že sjíždí drama. To je jaký, jakoby fakt prdel vidět, no. Moje. Ne. On tu s náma hraje ten urval kufr. No čekám na vás tady, ahoj Vajco, kam jdeš? To mě držíš. No tak nemáš, stoj! Pytla, dobře, tak já jdu. Ano, je to, je to stejně jak, je to stejně jak u dospělých, ano. The same thing. Cože? Jaký už Dušan, kde co? Davide, děkuji za těch 6 měsíců členství. Kdo tady má členství díl než měsíc? Poznám to podle toho banneru, nepoznám, co? Jo, nepoznám. Jo. Kdy zase to má jaký? Vydrž. Hraj dál. Jo, jo, jo. Já tady budu taky zabíjet diváky. Yes, yes. V pořádku. No, jakoby jsme těsně pod top 4. Čau, Dušané, ty Dušan. Vole. Duško, hello. Kámo, let's go, zamčená kachta dorazila, ty vole. Čau, čau, ty vole. Chudák. Můžete prosím vás čekit, tak jdu Dušana v chatu. Prosím všichni. To zvládnete, čete, prosím všichni, jakože fakt všichni. Dušan totiž nezná tu chat experience. Hele teda Dušané, jenom bych rád řekl, že já streamuju přes AV jedničku a kámo teda ten stream vypadá 1000x líp, jo. To je úplný šílenství. Úplný. No. Co tě k tomu jako mám říct jinýho, tyhle no. Možná jsem kabouchy častějc. Proč jsi dostal ban? No, taky bych to kámo rád viděl. Já se budu dneska asi ještě hádat s Twitchem, no. Jakože už to je takový jako dost k nasrání. Uvidím, kam to půjde, no. Jo, jo, je to tak. Já vlastně streamuju například větším bitrateu, no. Ono by bylo pravda, že bylo by divný, kdyby to vypadalo špatně například větším bitrateu. Ano. Protože to neslyšeli, tak já takhle streamu na 15 000 bitrateu. Jo, a na Twitchi mám 6 000, jo, takže... Kámo, to je prostě neporovnatelný, jo. Ty to by třeba mohly být potom i ty záznamy výrazně lepší najednou, že jo, z toho. To je pravda, ty volá. Jo, to určitě. Že u nějakých starých her, tak tam je ti to úplně jako jedno, že jo. Jako je třeba Zaklínač 2, třeba dám příklad, ale... Prostě pokud se bavíme třeba o tom Survivoru, tak tam to bude hodně poznat. Ale chat, když si přetočíte zpět ten stream, tak vy normálně píšete do chatu jakoby in present. Takže pak máte The Sims, že jo? Že vy máte chat jakoby napřed, ale máte stream pozadu. Říkám to správně, že jo? Můžeš dát Isaaca. Jo, jo, kámo, na Isaaca bude ten 15k bitrate vidět, ty vole. Proč nejdu všichni na kick? Hele, jak si ten strašně jednoduše. Na kick ligy nejdou kvůli tomu, že kick je hrozná rychlokvaška. Která pravděpodobně tady nebude moc dlouho. Kick je prostě něco jako taková ta klasická, pořádná, kuzatá, krásná holka. A takhle přemýšlím, jak pokračovat dál tyhle v ten moment.
Ne, to je špatný příklad, ty vole. Já mám doma totiž. A... Já jsem chtěl k tomu dodat nějakou jakoby chytrou věc a nějak mi to úplně vypadlo z hlavy, jo. A nevím. Do jakého roku je hra stará? Do roku 2018 to začalo do LSS 2. Takhle. Ne stará, ale spíš jako...